Dobrý večer, vážení diváci, začíná předvolební duel České televize. Zdravíme vás z Národního muzea, symbolu české kultury, státnosti a také moderní instituce. Tady uvnitř v Panteonu zdravím vítěze prvního kola prezidentské volby pana Petra Pavla. Dobrý večer. Dobrý večer. A zdravím zde také Andreje Babiše, který zůstal za Petrem Pavlem v prvním kole prezidentské volby. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Pane Babiši, o tom, že přijdete, vím několik desítek sekund. Doslova jste nás překvapil, když jste tak dlouho odmítal účast v České televizi. Co vás přimělo změnit názor? Tak my jsme dneska byli na tři bohoslužbě, kterou praktikoval kardinál Graubner a vlastně nás vyzval a říkal i Ježíš vyzýval lidi, začněte myslet jinak a mluvil o pravdě, lásce a spravedlnosti. Takže jsem začal myslet jinak, změnil jsem názor. Takže slova a pana Graubnera vás přiměla k tomu přijít do debaty České televize. A ještě to dořeknu, že odpouštím České televize všechny ty leta různých informací o mně. Promiňte, pan Babiš, ale nemáte co odpouštět České televizi. Nadsázka, změnil jsem názor a to je všechno. Pane Pavle, jsme v polovině kampaně zhruba před druhým kolem. Před volbami jste varoval před nefér hrou. Stalo se podle vás něco takového? Já si myslím, že si může každý udělat obrázek, jak ta kampaň teď probíhá, že to je v podstatě jeden nefér útok za druhým. A myslím, že si mnoho občanů oddychne, až to skončí. Řekněte konkrétně, jaké nefér útoky máte za to, že se staly? Mám teď na mysli ty billboardy, které se objevily v posledních dnech, které varují před tím, že budu-li zvolen, tak zatáhnu zemi do války, protože jsem byl voják, což vytváří v občanech obavu, která samozřejmě není opodstatněná, ale je to kalkul na obavy, které lidé přirozeně mají. A tohle zneužití mně přijde opravdu nefér. Volební kampaň musí být dle zákona o přímé volbě prezidenta čestná a poctivá, zejména nesmí se o kandidátech zveřejňovat nepravdivé údaje. Pokud si myslíte, nebo jste přesvědčen o tom, že u vás byly zveřejněny nepravdivé údaje, budete se nějakým způsobem bránit? No, oni to nejsou tak úplně nepravdivé, jako spíš zavádějící údaje, protože říct, že někdo, kdo byl voják, tak zavede zemi do války, je vlastně znevážením nejenom toho konkrétního vojáka, na kterého je to mířeno, ale vlastně všech, protože všichni vojáci si to berou za své. A já jsem zaznamenal mnoho reakcí vojáků, včetně asociace vojenských veteránů, kteří se proti tomu ohrazují, protože to považují opravdu za podpásový úder. Já si myslím, že by tohle se dít nemělo. Pane Babiši, máte příležitost se omluvit? Chcete toho využít nebo ne? Já teda nevidím důvod, proč by se omlouval. Tak zaprvé o válce tady mluví vláda. Pan Pavel je provládní kandidát. Pan Fiala o tom mluvil před rokem, paní Černochová, pan Lipavský. A ten billboard vůbec není o panu Pavlovi. To je o tom, že já říkám, nezavleču Českou republiku do války. Pane Babiši, na tom billboardu je napsáno, dovolte, já vám skočím do řeči, protože neříkáte úplně pravdu, jinak vás samozřejmě nechám mluvit. Generál nevěří v mír, volte mír, volte Babiše. To je jiný billboard. Ale je to billboard, který se objevil v Česku. Ano. To je billboard, ale tenhle se objevil. To znamená, že pan generál nevěří v mír? Myslíte si to vy? Dáte mi teda prostor mluvit. No, když odpovíte na otázku, samozřejmě. No, já mluvím o tom prvním billboardu, vy mluvíte o tom druhém billboardu. Jaký mezi tím rozdíl? Je rozdíl. Já jsem mluvil o tom a pan generál dokonce tweetoval v březnu minulého roku, že bychom měli vyslat vojáky na Ukrajinu. Tak já ten tweet tady mám, můžu vám ho přečíst. Že bychom měli vyslat vojáky na Ukrajinu? Ano, já vám ho přečtu. Tak mě to přečtěte, to bude dobrý. Slyšet. Takže tady říká, jsme ve válce, pan Fiala. Všichni říkají, jsme ve válce. A pan Pavel tady má 8. března 22. Nesmíme se bát udělat pro Ukrajinu víc, nabídnout například vojáky NATO a leteckou podporu, aby zabezpečili evakuační koridory a ochranu civilistů v nich. Jo, takže pan Pavel mluví... Jiného, ale ne. No ne, tak vy jste chtěl zkrátka vyslat vojáky NATO na Ukrajinu. A samozřejmě to je riziko a pan Pavel
vlastně celý život mluví o válce. Celý život mluví o válce, takže... Pane Babiši, tady... není mým důvodem hájit kohokoliv z vás. Nicméně slyšel jsem rozhovor s panem Pavlem, kde hovořil o tom, že právě vyslání vojáků NATO na Ukrajinu by mohlo vést k rozšíření toho konfliktu, eskalaci. To znamená k pravému opaku toho, co tvrdí tady. Ale já jsem četl jeho tweet, nebo nevěříte, co pan... Já bych na to zvolením reagoval. Vy jste tam asi nepostřehl, že se tam píše o zajištění humanitárního koridoru. A to je něco úplně jiného. To není vyslání bojových jednotek. To je o zajištění evakuace uprchlíků a naopak transfer humanitární pomoci. Pokud by se k něčemu takovému na to rozhodlo, pak to samozřejmě dává smysl, ale nebyla by to bojová mise. To je něco úplně, úplně jiného. Takže vy jste jenom nepochopil obsah toho tweetu. Já jsem ho pochopil. Vy jste zkrátka chtěl vyslat naše vojáky na Ukrajinu a je úplně jedno, s jakým cílem. Putin vraždí i civilisty a vraždí obyvatelstvo, vraždí vojáky. A vy jste zkrátka chtěl poslat naše vojáky na Ukrajinu, aby tam de facto mohli bojovat nebo chránit a mohli tam přijít o život. A já to nechci a proto já jsem mluvil o míru. A toto je samozřejmě manipulace s tím, že tady rok mluví vláda o válce, že jsme ve válce, tady jsou ty titulky, a já jsem mluvil o míru. Ano, a, pan, jsme slyšeli, a ještě by jsem... Pane Babiši, dovolte. Petr Pavel v superdebatě tady v Národním muzeu, které byste se odmítl zúčastnit, řekl, že bude usilovat o to, aby nebyla válka. Vy máte přesto na těch billboardech napsáno to, co jsem řekl. To znamená, že generál nevěří v mír. Ano, generál nevěří v trvalý mír. Na tom proč billboardu... Můžete, pane Babiši? Jak na tom billboardu je to napsané? Jak, proč byl hál? Co je tam napsané? Že pan generál řekl, že nechce válku. Ne, ne, pan generál řekl, že nevěří v trvalý mír, pane redaktore. Ano, na tom ale ten kontext... Ne, ne, ten kontext ale, je jasný. Pane Pavle, prosím, ten kontext je úplně odlišný. Já jsem řekl, že trvalý mír je iluze. Trvalý mír skutečně je iluze, protože když se podíváte na historii, tak zjistíte, že lidská historie je historií konfliktů. A proto nemá smysl mluvit o něčem jako trvalý mír, což ale neznamená, že bychom o mír neměli vždycky usilovat. To se přece nijak nevylučuje. Vy jenom vytrháváte slovíčka z kontextu tak, jak se vám to hodí. A jenom matete pojmy. Ne, určitě ne, pane generále. Vy jste jako v rámci toho výboru NATO taky jednal s tím dneska generálem, který zabíjí ty lidi na Ukrajině, Gerasimovem. A víte, z jakého důvodu? Můžu teda mluvit. Dokonce chlubíte se na Instagramu s jeho fotkou. A vy jste tam byl v roce 2015, pokud si pamatuju, 2017. A to bylo po anexi Krymu. Tak proč se s ním jednal, když byla anexe Krymu? Proč se s ním vůbec jednal? Pane Pavle, prosím. No, vy jste se posledně nechlubil, že víte, jak fungují organizace, třeba i NATO. Tak byste mohl vědět, že předseda vojenského výboru nemůže jednat sám o sobě, ale že k tomu má mandát všech 30 členských zemí. A jestliže se členské země shodly na tom, že chtějí deeskalovat napětí s Ruskem, chtějí nastavit nová opatření na posílení vzájemné důvěry, no tak je to docela silný mandát. To není nic o vyjednávání s válečným zločincem. To jste asi moc nepochopil, jak to funguje. Já jsem to pochopil, pane generál. Vy jste vždycky ze všem rychle hotov. A zkrátka, vy jste s ním jednal 2017 a jste se bavili o tom, jak ty vojska by tam byly. A já to vůbec nechápu. A vy jste u toho byl? Já myslím, že to bylo v médiích. A já z těch dostupných zdrojů, vy jste takový mandát neměl dokonce, a já nevím, jestli to fejky na sítích, dokonce jste navrhoval rozmístění jaderných zbraní, proti kterým byly Spojené státy. Ale pane Babiši, to je opět nefér teda tohle. Ale já len čerpám z toho, co bylo. Já se len ptám, proč máte na Instagramu fotku člověka, který je dneska na čele ruské armády, která zabíjí lidi. A jednal jste po anexi Krymu, to je konstatování, je to fakt. Tak já vám to řeknu. A bylo to právě proto, že mi jde o mír. V rozporu s tím, co říkáte. Protože vždycky je lepší jednat, než válčit. Po anexi Krymu nastalo dvouleté období, ve kterém NATO s Ruskem v podstatě nekomunikovalo. A bylo nám všem jasné, že nekomunikovat znamená prohlubovat vzájemné nedorozumění a dovést možná nějakou banální situaci ke konfliktu. Takže z pověření 30 zemí jsem jednal s generálem Gerasimovem. A samozřejmě
ta moje příprava probíhala i v Severoatlantické radě a byla posvěcena všemi 30 členskými státy. Jinak bych tam ani jednat nemohl. Pane Babiši, když už tady jsme u toho, kdo s kým jedná, tak vy jste v uplynulém týdnu od toho prvního kola voleb jednal s Jaroslavem Foldinou, který tady vítá ruské vlky, mluvil jste s Josefem Skálou z KSČM, stalinistou, který tady naopak zase se vyslovoval a souhlasil, schvaloval invazi okupačních vojsk sovětských jednání. Proč s nimi jednáte? Určitě, já jsem s nimi nejednal, ale já bych ještě... Jak to, že jste s nimi nejednal? Ještě... Pan Foldina byl u vás v době vyhlášení výsledků prvního kola voleb, to je hned ten den, a teď jste se v Děčíně, pokud se nepletu, setkal s panem Skálou. Mohl bych ještě reagovat na pana. Prosím, odpovězte mi na otázku. No, dobře, takže je to klasika. Ne, já nemůžu to klasika, odpovídat. Ale vy jste dal nějaký podnět, pan Petr Pavel na to reagoval. Já vám rád odpovím. Takže po prvním kole prezidentských voleb mě volilo téměř 2 miliony lidí. Proč jste jednal s Jaroslavem Foldinou? Já vám to chci vysvětlit. No zatím jste 2 miliony se lidí. Nedostal. Prosím, proč jste jednal s panem Foldinou? Základní otázka. Pan premiér i pan Pavel říká, že to jsou vlastně nedemokratický voliči, že to jsou vlastně nějaká spodina, že to je ten venkov hrozný, jak to říkají Pražáci. Už zase překrucujete. Takže, ne, tak to je... Nikdo nic takového neřekl přece. Tak já nevím, vy mi skáčete do řeči, pan moderátor mě nenechá mluvit. Tak když nebudete lhát, tak vám nebude nikdo skákat do řeči. Já nelžu, pan premiér to jasně řekl. A já bych chtěl, pane redaktore, vám říct, že ve sněmovných volbách volilo 3 miliony voličů. 3 miliony. Z toho 2 miliony mají zastoupení ve sněmovně. Pan Babiš je první, ale stále jste mi neodpověděl na úplně základní otázku. Tohle jsou fakta, ano, víme, ale jak dopadly volby, ale prosím, no, já abychom všichni mohli, abychom se dostali k dalším tématům. Proč jste jednal s panem Foldinou, proč jste jednal s panem Skálou? Já kandiduju proto, abych zastupoval všechny občany České republiky. A s panem Skálou jsem jsou to neměl... i ti, kteří smýšlí pro Rusky, pane Babiši? Ne. Pan Skála, a vůbec jsme se o tom nebavili. Tak o čem jste se bavili s panem Skálou? Na to se ptám celou dobu. Proč jste jednal s panem Skálou, panem Foldinou? Můžu odpovědět. Tak. Takže pan Skála vítal invazi vojsk Varšavské smlouvy, stejně tak, jak to má napsané pan generál v životopisu. To taky není takže, pravda. Takže je to pravda. Ale není to pravda. V těch 7 letech, myslíte? Tak není já to, nevím, není jestli, to pravda. Jestli teda můžu mluvit tady, nebo nemůžu. Tak takže zkuste někdy Skálou, mluvit pravdu, bude to fajn. Tak prosím vás, když se vás na to psali, na Seznamu, je to jasné, četli ten váš životopis, váš táta vás přesvědčil, že sovětská invaze byla dobrá. Tak ne. To je to ve vašem životě. Jste si to špatně přečetl zase. Ne, přečetl, ale jo, já vám to příště přinesu. My jsme to slyšeli. Pane Babiši, já vám dávám příležitost reagovat na otázku, prosím. Budu jednat s každým občanem České republiky. A to neznamená, že souhlasím s jeho názory. S panem Vrábelem například, který vám vyjádřil podporu. Ale já budu zastupovat všechny, jako já pana Vrábela neznám. On nebo myslíte, podporu. Že jsou nějaký občany, kteří jsou vlastně nepřijatelní, kteří jsou méně cenní? Já se jenom ptám, proč jste jednal s těmito politiky, to je všechno. Já s panem Foldinou jsem jednal, protože je poslanec. Já nevím, jestli je na tom něco špatné, když je tam s poslancem. A co se týká pana Skálu, tak ten tam přišel v Děčíně, má nějaký podcast, vůbec jsme se nebavili. A jenom říkám, není rozdíl mezi panem Skálou a panem generálem. Oba vítali invazi sovětských vojsk v roce 68. Není rozdíl mezi panem generálem a stalinistou Skálou? Ne, oba vítali ten vstup a zabíjeli ty vojska naše lidi. Pane Pavle, prosím. Ne, já opravdu nevím, na tohle to se nedá moc reagovat. Vy opravdu lžete, kudy chodíte. A to přece není normální tohle. Tak zkuste aspoň někdy říkat pravdu. Vy ten můj životopis jste možná četl. Takže vy jste nebyl ale... v podcastu na Seznamu, kde se vás na to ptali a četli vám to. Ano, ale vy jste si to a špatně přečetl. Vy jste na to odpověděl, že necháme to být. Ne. To je vaše odpověď, vy na nic neodpovídáte totiž. Ne, to není pravda.
Mně se na to Veronika Sedláčková ptala a překrucovala to podobně jako vy. Ona to četla z vašeho životopisu. Ne, právě že ne, ona to interpretovala, to je trochu rozdíl. A v tom životopise je napsáno, že jsme tehdy tady měli na návštěvě přátelé ze Sovětského svazu a na nich, že mi táta vysvětlil, jak se na to dívat. Ne na tu invazi, ale na to, jak se tehdy tady obracela nálada proti všem Rusům a táta se mi snažil jako malýmu klukovi vysvětlit, že nenávist vůči Rusům nemusí být univerzální, protože mnoho z nich tu invazi ani nechtělo a rozhodně si nezaslouží takovéhle odsouzení. Na tom není vůbec nic špatného. A takhle to bylo. Já jsem nikdy v životě se nemusel vyjadřovat k invazi roku 68, nikdy jsem ji nevítal a v žádném mém životopise nic takového nenajdete. Takže si nevymýšlejte. A jestli mě chcete srovnávat s panem Skálou, tak jste si asi nevšiml, že já jsem byl členem KSČ do roku 89, podobně jako vy. Ale hlásil jsem se k tomu a řekl jsem, že to je moje chyba. Pan Skála je komunistou a stalinistou dodnes, což jste si možná nevšiml toho rozdílu. Dobře, pánové, můžete teda... Ale velmi krátce, no, protože bych rád se dostal k věcem, které jsou také taky podstatné. Dostat prostor. Jo, já chápu, že Česká televize už má vybraného kandidáta, ale když jste teda nezávislá televize, tak mě laskavě nechte na to reagovat. Takže, pane Pavle, není teda pravda, jak to zveřejnil pan Beneš, že když jste byli v hospodě a vaši spolužáci odsuzovali tu invazi a vy jste je potom udal jako předseda ZOKFČ, jako nomenklaturní káder, jste je potom tam slyšel. Takže to není taky pravda. Pan Beneš taky lže. Všichni lžou, ne, jenom tohle, jste svatý. Ne, tohle to je naprostá lež. Aha, toto je naprostá lež. Pánové, abychom se tady necítili, pojďme dál. Všichni to viděli, všichni to četli, takže tak, to je... pojďme dál, pojďme k aktuální věcem. Prezident Zeman v závěru funkčního období udělil milost Janě Nečasové. Zároveň se objevila informace, že chtěl zastavit vyšetřování svých nejbližších spolupracovníků a policií. A to ve věci skartace tajné zprávy o zapojení Rusů do výbuchu ve Vrběticích a případu důstojníka BIS, který vynášel zprávy od poslední Zemanova okolí. Což ovšem podle těch informací, které máme k dispozici, premiér Fiala odmítl kontrasignovat. Pokud byste se oba dva dostali do prezidentského úřadu, lepší řečeno, pokud by jeden z vás se dostal do prezidentského úřadu, hodláte v této věci něco podniknout? Pane Pavle. Já musím říct, že já tyhle informace považuji za další z výsměchů prezidenta Zemana a právu a nezávislosti soudů, protože prezident by se v žádném případě neměl stavět nad soudy a neměl by vstupovat do procesu, kdy je to vnímáno jako politické rozhodnutí. Pokud by něco takového udělal, pak by to určitě stálo za podnět ústavnímu soudu nebo nejvyššímu správnímu soudu, aby posoudil správnost takového rozhodnutí. A tenhle ten podnět byste vy podal? Já bych ho určitě inicioval, protože bych ho opravdu považoval za výsměch spravedlnosti. Chtěl byste si pozvat úředníky, prověřit nakládání s dokumenty na hradě? No, když se podíváte na ty informace, které mám já z médií, asi jako všichni, tak bylo asi 38 utajovaných zpráv skartováno v rozporu s pravidly. Běžně za tohleto by člověk, který to rozhodl, přišel o prověrku a tím pádem o práci. Pokud nic takového se nestalo a byla tam vyměřena jenom nějaká správní pokuta, tak je to opět porušení pravidel. Já si myslím, že to je právě na tomto špatné, že tady pravidla pro někoho platí a pro někoho ne. Pane Babiši, pokud byste byl zvolen v sobotu prezidentem a nastoupil jste na Pražský hrad, jak byste se v téhleté věci zachoval vy? Inicioval byste něco? Ne, já bych to neřešil vůbec. Proč ne? Proč bych to měl řešit? Podezření z nakládání dokumenty, s kvalitou toho, jak se nakládalo. Myslíte ten audit, já si myslím tu milost. Ne, tak určitě bych udělal audit. Audit čeho? Prosím? Audit přesně čeho? No, všeho, audit smluv, audit všech věcí, tajných záležitostí. Prezident Zeman po tomto útoku prohlásil, a to pravděpodobně asi oba dva víte, že je více vyšetřovacích verzí. Váš protikandidát, tehdy premiér, řekl, že šlo o útok na zboží, respektive materiál, pak jste se za tu formulaci se zbožím omluvil. Co se stalo podle vašeho názoru ve Vrběticích? Vy jste byl v tu dobu, pokud se nepletu, náčelníkem generálního štábu. Ano.
Já jsem to komentoval jako akt terorismu, a protože to byli pracovníci vojenské zpravodajské služby, které vydávají příkazy nejvyšší politická místa, tak lze s jistotou říci, že to byl akt státního terorismu Ruska proti České republice. A to jsem říkal už tehdy. Pane Babiši, souhlasíte? Byl to akt státního terorismu? Tak byl to určitě teroristický akt, a hlavní chyba byla v tom, že armáda zkrátka ty sklady neměla nikdy pronajmout soukromé firmě, která obchodovala s vojenským materiálem. Není ten problém v tom, že tady zaútočili dva členové? Samozřejmě, ale kdyby to nepronajali, tak by nikdo neútočil, ale určitě je to špatně. Já jsem ministr financí, já jsem samozřejmě to odsoudil, stálo nás to miliardu, vojáci pomáhali rok, tak ano, ale tomu předcházelo to, že se to nemělo pronajmout. Takže za to mohl někdo jiný? Já neříkám, že za to mohl někdo jiný. Byl to akt terorismu a my jsme to řešili, takže mě z toho nemusíte zkoušet. My jsme vypověděli desítky ruských diplomatů a jednali jsme velice rychle, a samozřejmě je to věc, která se stala před 6,5 lety, a otázka je, proč vůbec naše služby tomu nezabránily. Pojďme k dalšímu aktuálnímu tématu. Vláda ustála hlasování o vyslovení nedůvěry. Ale kdyby důvěru Fialu v kabinet nedostal, jak byste takovou situaci řešili, pokud byste byli prezidentem, pane Pavle? No, tato vláda má 108 poslanců, takže je nepravděpodobné, že by důvěru nezískala, i kdyby bylo vyvoláno ještě x jednání. Ale stát se může cokoliv. Ale pokud by důvěru nezískala, tak pak vláda bez důvěry nemůže vládnout. Pak by asi muselo dojít k tomu, že budou předčasné volby. Pověřil byste někoho sestavení vlády? Pokoušel byste se o to? No, muselo by dojít k předčasným volbám a pak bych pověřil toho, kdo bude mít největší šanci sestavit funkční vládu s důvěrou. Pane Babiši, koho byste, pokud byste postupoval tím způsobem, koho byste pověřil sestavení vlády vy? Je to jenom hypotéza. Je samozřejmě... Vláda může padnout? Ne, nemůže, protože my tady máme pětikoalici, která ovládá Senát, sněmovnu, vládu, tady má kandidáta na hrad, takže budou ovládat všechno. A je to, naznačujete, že to je hypotéza, ale vy jste sám to hlasování o nedůvěře vyvolal. Takže to já určitě jenom hra? No vidíte, teďka jste zase řekl nepravdu, protože já jsem to ani nepodepsal, ani se nezúčastnil, takže neříkejte, že já jsem vyvolal. Proč jste se nezúčastnil, na to se zeptáme za chvilku. Ne, ale já to ani nepodepsal. Ano. Nemáte vazbu na hnutí. Ale já nejsem hnutí, ano. Já jsem Andrej Babiš. A já jsem prezidentský kandidát. Takže to jste nechtěl vyvolat hlasování? Já jsem prezidentský kandidát a vy se snažili se podsouvat, že to má něco společného s prezidentskou kampaní. Ale nemá. Vy jste předseda hnutí, pane Babiši. Ano. Takže ale já jsem jeden poslanec a tady rozhodli naši poslanci. Abyste nechtěl to hlasování. My jsme demokratické hnutí a bylo to rozhodnutí hnutí. Byl to i váš názor? Chtěl jste to hlasování nedůvěře? Já jsem se v tom vůbec neangažoval. Ani jsem nepodepsal, ani jsem tam nebyl, ani jsem nevystupoval. Dobře, tak koho byste pověřil sestavení vlády vy tedy? Ale to je nesmyslná otázka, protože dneska 108, pěti koalice, válce všechno. Ano, ale je to hypotetická otázka, je to jedna z těch klíčových pravomocí prezidenta, proto se na to ptám. Určitě bych pověřil toho, kdo má 108, takže pana Fialu, logicky, nechápu tu debatu. Ale v tom případě nechápu ten váš billboard, kde máte napsáno, že zastavíte vládu. Ano, když budu prezident, tak určitě se budu snažit zastavit vládu v její asociální politice, v navyšování daní, v Green Dealu a v dalších věcech, protože tato vláda je asociální a nepomáhá. A v momentě, když pan Pavel bude prezident, tak on je de facto jenom prezident vlády, a navíc teda samozřejmě ty problémy se vůbec nerozumí, takže potom je vymalováno a blížíme se tady k tomu, že vlastně 2 300 000 voličů ovládne celou zemi a 3 miliony, který jsou v opozici nebo se tam nedostali, zůstanou a ta společnost zůstane rozdělena. Pane Babiši, tomu se říká demokratické volby. Byl zvolen svobodně Senát, byla svobodně zvolena poslanecká sněmovna, a stejně tak bude zvolen prezident buď vy, anebo Petr Pavel. Ale však já takže říkám len není na místě respektovat vůli voličů. Určitě, ale já nechápu potom, proč pan Fiala říká, že naši voliči jsou nedemokratický. Já s vámi souhlasím, že jsou demokratické volby. Pane Pavle, ukázala tahle ta situace, že prezident může být ve složité situaci, když je zároveň šéfem nejsilnější strany ve sněmovně? Já bych ještě na úvod tady se trochu ohradil proti tomu, že jsem vládním kandidátem. Pokud zaprvé vláda je složená z trojkoalice a potom ještě Piráti, STAN,
Já jsem dostal podporu od Trojkoalice, tedy Spolu, takže to není celá vláda. A navíc, pokud vás někdo podpoří, tak nejste jejich kandidátem. Vy jste stranický kandidát, podpořil vás prezident Zeman, podpořil vás KSČM a taky o vás neříkám, že jste kandidátem KSČM. Kdybych použil tu vaši logiku, tak bych to taky asi mohl říkat. Já myslím, že tohle můžete klidně nechat, protože tomu tak není. Já jsem přesvědčen o tom, že stranický kandidát samozřejmě může být legitimně prezidentem, na druhou stranu, když někdo kandiduje jako nezávislý, opře se ne o hlasy svých poslanců, ale o hlasy občanů, tak je opravdu nezávislým kandidátem. Já nejsem vládním kandidátem a vládu jsem v řadě případů kritizoval. Takže já myslím, že tohle byste klidně mohl nechat, protože je to nefér. Pane Pavle, já vás obdivuju, oni vás tak vycvičili jako toho rozvědčíka, že vy tak brutálně lžete, takže vás nepodpořil sekretariát TOP 09, Pirátů, STANu, Spolu, pan Fiala vás nepodpořil, ani paní Černochová, nedělají vám kampaň, všichni ministři vám dělají kampaň, tak proč pro Boha lžete, vždy ty lidi si to najdou všude. To je skutečně výsměch. Dokonce vám dodali vlastně příští kancléřku. Tu velice kontroverzní paní od předsedy Senátu Vystrčila, která zadávala zakázky nějakým podivným způsobem. Vždyť vy jste kandidát vlády. Všichni to vědí, tak to snad nepopřete už. Pane Pavle? No, já, tak když už teda to chcete takhle, tak dobře. Vy jste použil v předchozí debatě, že pokud bude Pavel zvolen, tak tady nastane nová totalita. A já bych možná se vrátil trošku zpátky, když jste ještě nedávno mluvil o tom, že byste chtěl řídit firmu, teda řídit stát jako firmu. Vy k tomu směřujete, opravdu, protože pokud byste se stal prezidentem, tak budete mít příští vládu, protože samozřejmě byste určitě pomohl hnutí ANO, aby v případě, že vyhraje volby, tak bylo tou vládní stranou. A pak byste opravdu mohl ten stát řídit jako svoji firmu, protože pak by se celá Česká republika stala vaším Agrofertem. Já, nezlobte se na mě, ale já rozhodně nejsem takto závislým kandidátem a v případě, že bych byl zvolen, tak rozhodně žádná nová totalita nehrozí. To je jenom další vaše strašení lidí. Já myslím, že už byste toho mohl nechat a začít se bavit jako dospělý člověk. Můžu se k tomu vyjádřit? No, teda, vy máte heslo klid a řád, ne? To jsme měli za totality, že vás cvičili. A vy vidíte něco špatného na tom, ano, že určitě, tady bude pořádek? Jako lidi nechtějí mít řád. Ne? Lidi nechtějí mít ten systém, co tady byl před listopadem. A o tom nikdy nebyla řeč. A o klidu mluvil Jakeš, takže vy jste voják? Já jsem byl kandidát, voják. No tak vy v podstatě od roku 2015 neděláte nic, protože vy jste šel do NATO a pro Českou republiku jste neudělal vůbec nic. Takže v NATO jste jsem se vrátil nic. V roce 2018. Jako ve výslužbě. Já a myslím, roku... že jste se spletl, protože já jsem v tom od roku 2015 do roku 2018 ano, jste se vrátil. Dělal na to zapisovatele, tak ano, jak jste říkal, ano, že jo? Ano, jste se vrátil a v podstatě pro naši zemi jste neudělal vůbec nic a jste se začal připravovat na kandidaturu prezidenta. Tak vy jste kandidát pětikoalice a pokud dojde k tomu, že budete prezident, no tak samozřejmě půjdete na ruku vládě. A ty lidi, které bych chtěl já reprezentovat a chtěl bych jim pomáhat a vysvětlovat vládě, co dělá špatně, no tak si nenajdou zastání, nebudou mít žádnou naději, protože každý ví, že zkrátka tím to skončilo. A to, že na úřadě vlády dneska je jeden pán, který se snaží omezovat svobodu slova, tak to je evidentní. Pane Pavle, prosím. Vy jste tady použil slovo, že těm lidem našim chcete pomáhat. Vy jste jim pomáhal tím, že jste jim rozdával cukrátka a zadlužil jste tuhle zemi nejvíce v její historii. Takže to neříkejte, že jste jim pomohl. Vy jste možná jim rozdal něco, co se jim líbí, ale už jste jim neřekl, že ty dluhy, které jste nadělal, bude muset někdo zaplatit. A ten někdo budou nejspíš děti těch lidí, který vy jste si takhle kupoval. Takže neříkejte, co jste pro tuhle tu zemi udělal. Vy jste ji uškodil. Pane Pavle, prosím vás, vy tohle, co jste řekl, vy ani nevíte, co jste řekl, protože to vás naučili, vy to stále opakujete. Takže já, to není pravda, že jste zadlužil tuhle zemi? Já se omlouvám. Můžete mě nechat mluvit? No tak zkuste říct pravdu a pak se budeme bavit úplně pohodě. Tak mi neskáčte do řeči, prosím. Jo? Takže dluh koncem roku 2021
byl nižší, než jsem se stál ministrem financí 2014, vykončila vaše vláda, ODS vláda. Já jsem žádnou vládu neměl. Ne, vy jste reprezentant ODS, vlády ODS, takže vy nemluvíte pravdu? Ano, já jsem navyšoval lidem důchody a platy a snižovali daně. Proto lidem stouply úspory o 900 miliard. Ale takže za jakou vy cenu, jste se něco naučil. Nevíte ani, o čem mluvíte. Jsme šestá nejméně zadlužená země v Evropské unii. Ale tempo zadlužování je největší v celé Evropské unii. Vy to moc dobře víte. Není to pravda. Pane Babiši, je pravda, že Česko patří mezi jednu z nejrychleji se zadlužujících zemí pravda, v Evropské unii. Protože... To je pravda, podívejte se do statistik. Ne. Je to všem dostupné. Není to pravda. Černé na bílém. Není to pravda, protože paní Schillerová si půjčovala do zásoby dopředu a jsme stále šestá nejméně zadlužená půjčovat země. Si do zásoby Evropské unie. Dopředu, ale znamená prodlužovat dluh. Výhodně, dopředu, výhodně, podle trhu. Tak se podívejte teďka, jaký je rating, za kolik si teďka půjčujou. Takže ano, my jsme konsolidovali a my jsme hlavně dali ty peníze lidem. Všichni to dostali. A pokud pan Pavel má problém, že důchodci dostali víc peněz, nebo vojáci dostali víc peněz, nebo hasiči, policisté, lékaři, všichni dostali víc peněz, snižovali jsme daně, tak já jsem na to pyšný. Krátká reakce pana Pavla, pak se posuneme dál. Já si myslím, že... Každý soudný člověk v téhle zemi moc dobře ví, že s rodinným rozpočtem musí zacházet zodpovědně. A s tím státním je to úplně stejné. Nemůžu utratit víc, než si vydělám. A to je přesně to, co vy jste dělal. Vy jste rozdával lidem, ale na úkor budoucnosti. Protože ten dluh, který jste vytvořil, těch 420 miliard, ten každá následující vláda ještě po několik možná vlád bude muset snižovat. Takže neříkejte, prosím vás, co jste dobrého udělal pro tuhle tu zemi, protože vy jste si pouze kupoval přízeň lidí. No, tak, pane, pojďme se posunout. Já bych rád na to reagoval. Já bych rád reagoval na to. Ne, tak já bych chtěl jen vysvětlit. Dovolte, abych vám položil otázku. Dostanete prostor, prosím. Ne, tak já bych reagoval. To je přesně jak ta minulá debata, pane redaktore. Přesně jak v komunálních volbách. Jsi mi nedal zase slovo. Ale dostáváte slovo, pane Babiši. Záleží, jak s ním naložíte a co říkáte. Měl jste ho už i xkrát. Já jsem vám do toho neskákal. Můžu vysvětlit něco? Můžu reagovat na to nebo nemůžu reagovat? Jenom mimochodem v té debatě o komunálních volbách. Předtím jste měl nejvíc promluv. To je jenom pro statistiku. Můžu to reagovat. Velmi ale krátce, protože pak se skutečně nedostaneme k těm důležitým tématům. No, škoda, že tady nemáte časomíru, abychom věděli, kdo jak dlouho mluví. To by pro vás nebylo úplně. Takže pane generále, abyste si něco naučil. Rozpočet se rozpočtuje hlavně výdaje a příjmy se odhadují. A v domácnosti a ve firmách je to naopak. Tak se to zkuste naučit. Tak. My bychom byli rádi, pokud byste oba dva kandidáti, pane Babiši a pane Pavle, v téhleté debatě nastolili jedno téma, které považujete za důležité, možná nejdůležitější. Jaké téma byste zvolili a proč? A pak nechám vás navzájem reagovat. Pane Pavle, prosím. Asi to nejurgentnější v dnešní době inflace. Dostat zase pod kontrolu inflaci, kdybych měl jmenovat jenom jedno. Jak byste k tomu přistupoval jako prezident, který má omezené pravomoci? Prezident v omezování inflace opravdu nemá velké pravomoci, protože je to především věcí centrální banky a potom tomu může přispět svojí zodpovědnou politikou i vláda tím, že bude snižovat deficit státního rozpočtu. Takže byste apeloval na vládu, aby snižovala rozpočet? Vládou samozřejmě deficit? Bych mohl jednat asi více než s Českou centrální bankou. Pane Babiši, vaše jedno velké téma, které byste rád nastolil? Výkup akcí ČEZu, získání 100% kontroly a snížení ceny elektřiny na 1500 korun megawatt pro všechny, pro firmy, pro všechny občany. A co byste v tom dělal jako prezident? No, bych jsem přesvědčoval pana premiéra a pana Stanjuru, aby zvolali mimořádnou valnou hromadu ČEZu, aby nabídli výkup minoritním akcionářům. Je tam 200 miliard nerozděleného zisku. Dneska se ČEZ topí v zisku a občané mají nejdražší elektřinu v Evropě. A přitom vyrábíme velice levně. A v čem by ovšem ta pozice prezidenta, pokud byste byl zvolen, by byla odlišná od toho, když hovoříte s premiérem jako šéf opoziční strany? No tak pan premiér nemluví s nikým, pan premiér nemluví s opozicí, nemluví s občany, tak kdyby jsem se stal prezidentem, snad by se mnou mluvil. Tak pojďme k dalšímu velkému tématu a to je vaše minulost. U vás, vyhlášení prvního kola voleb zdůrazňoval komunistickou minulost zde přítomného pana Pavla. Ovšem, když se na to podíváme v tomto směru, si nemáte úplně co vyčítat. Jak byste
vysvětlil mladým lidem, že je rozdíl mezi STB, kde jste evidován jako agent, a zároveň komunistickou vojenskou rozvědkou, již příslušníkem, a potom již kurz zpravodajský absolvoval pan Pavel. Pane Babiši, prosím. No tak vojenská rozvědka není pod lustračním zákonem. Jo? Takže ty agenti, kteří byli cvičeni pro Varšavskou smlouvu, tak potom plynule prošla do jiného systému. A já bych, pane redaktore, vám rád odevzdal tady, protože vy to stále opakujete, to STB, a manipulujete ty lidi. Já jsem ten soud třikrát vyhrál, tady máte k tomu materiál, tady máte, jak soud rozhodl, že Andrej Babiš je neoprávněně evidovaný v registračních protokolech bývalé státní bezpečnosti. Mě STBáci terorizovali, nás hlídali, aby jsme nekradli, ano, takže já jsem nikdy nespolupracoval, na rozdíl od pana Pavla, kterého jméno je všude, moje jméno není nikde. Na registrační kartě, kterou podepsal nějaký STBák jako Bureš. Takže tady to máte, si to vemte a zkuste to dát do redakce České televize, abyste nemanipulovali lidi. Nebyl jsem STBák. Opakujete stále tu mantru, že jste vyhrál tři soudy. Tak já vám řeknu, že neexistuje žádný výrok, který by spochybňoval to, že jste stále evidován jako agent státní bezpečnosti. Navíc vaše jméno se vyskytuje v několika různých dokumentech. Není to pravda. Jich 10 nebo 12. Není to pravda. Ano, je to tak. Moje jméno Andrej Babiš? Vaše jméno Andrej Babiš. To znamená, že je prakticky nemožné, aby si někdo tohle vymyslel. Navíc vy jste i v show Jana Krause, kdysi, je to rok 2011, pokud se nepletu, hovořil o tom, že STB ekonomická, teď budu citovat, chránila ekonomické zájmy Československa. To nebyla ta hnusná, to jsou vaše slova, to nebyla ta hnusná STB, která potlačovala lidi, že nemohli studovat, cestovat. To byla normální STB, to jsou všechno vaše slova. Tam chodili vždycky, když jsem potkal cizince, napsal zápis, STB. Hlásit zprávy, to bylo normální. To jsou vaše slova, pane Babiši. Nejsou. Jsou to vaše slova, jsou dohledatelná, je to manipulace. Citoval jsem úplně přesně slovo od slova. No, dobře, takže ještě jednou. Vyhrál jsem třikrát soud, nespolupracoval jsem, není moje jméno. Proč říkáte, že moje jméno je někde? Kde je moje jméno? Na evidenční kartě. A někdo to podepsal jako Bureš, bez mého vědomí. To znamená, že jste pracoval pro tu hodnou nebo zlou? Já jsem nepracoval pro nikoho, já jsem byl zaměstnanec zahraničního obchodu. A vy jste pan tady Pavel byl nomenklaturní kancelář? Ne. Já jsem byl zaměstnanec podniku zahraničního obchodu. Akciové společnosti. A STBáci nás hlídali, aby jsme kradli a mě terorizovali, abych kupoval syrské fosfáty. Takže já nevím, z čeho vy vycházíte a je to nepravda. Je to veřejně dohledatelné všechno, ne, co říkám? Ne, není to veřejně dohledatelné. Já jsem to dal na sítě a vy na schvál, vy to manipulujete a neříkáte pravdu, tak si to vemte do redakce, abyste se to už konečně naučili. Tak, pane Pavle, stejná otázka. Jak byste vysvětlil ten rozdíl mezi vaší komunistickou minulostí a komunistickou minulostí zde přítomného pana Babiše? Já jsem ji vysvětlil mnohokrát a stavil jsem se k tomu vždycky tak, že jsem říkal, jak věci byly. To znamená, mezi roky 85 až 89 jsem byl členem KSČ, v roce 89 jsem vystoupil. V poslední rok, ten v roce 88 až 9, tak jsem byl v kurzu vojenského zpravodajství, do kterého jsem nastoupil v létě 88. A v tom kurzu jsem byl předsedou té základní organizace té naší malé skupiny studentské. Obsahem toho prvního roku byla francouzština, kterou jsem se učil na Vojenské akademii v Brně. A nikdy jsem práci vojenského zpravodajce v komunistickém režimu nevykonával. Takže jakékoliv obviňování z toho, že jsem byl komunistický rozvědčík, je nesmysl, protože to prostě ani časově nevychází. Voliči v těchto volbách vybírají mezi dvěma kandidáty, kteří oba dva mají komunistickou minulost. Oba musíte přesvědčit lidi, kteří nechtějí například v čele státu bývalého komunistu, že mají jít volit. Pane Babiši, jak byste přesvědčil? Můžu něco říct teda ještě. No, jako pane redaktore, když teda chcete vést tu debatu korektně, tak vy víte, jaký rozdíl mezi obyčejným členem KSČ a předsedou základní organizace KSČ? To byly nomenklaturní kádry. Pane Babiši, předseda základní organizace nebyl nomenklaturní kádr. Mezi předsedou KSČ a členem KSČ. A vy to na schvál neříkáte. Já se vás ptám, pane Babiši, jak byste lidem, kteří nechtějí v čele státu komunistů, vysvětlil, že mají vás volit? Já jim to vysvětlím. 17. listopadu 2019 tady na tomto místě
jsem měl projev, kde jsem se omluvil za to, že jsem byl obyčejný člen KSČ, obyčejný člen KSČ, a že jsem nebyl hrdina, který bojoval proti režimu. A zároveň jsem řekl, že zkrátka estebák jsem nebyl, a vy, pokud nechápete rozdíl mezi trénovaným rozvědčíkem, a to trénovala KGB, a je zajímavé, že na ty rozvědčíky nebyl lustrační zákon. Proč asi? No, protože ty agenti zkrátka jednou byli pro Varšavskou smlouvu a teďka jsou pro NATO. No tak jak je v tom rozdíl? Agent je vždycky dobrý, akorát změní ten dres a tu vlajku. Pane Babiši, vy sám sebe označujete za řadového komunistu, ano, zároveň člen, jste na rozdíl člen. Od ostatních, od většiny v téhleté zemi mohl cestovat, strávil jste x let v zahraničí, například v Maroku. Ano, to byla naše práce. No, no ale to, byla to asi nesvědčí o tom, že jste byl úplně jenom řadový komunista. Byl jsem řadový člen a to nemá nic společného, protože pracoval jsem v podniku našeho obchodu. A takových byly desetitisíce. Pane Pavle, jak byste vy přesvědčil lidi, kteří mají problém s vaší komunistickou minulostí, lidi, kteří trpěli za komunistického režimu, jejichž rodiny nemohly cestovat, nemohly studovat, nemohly pracovat, vykonávat práci, kterou chtěli, kteří říkají, že je to prostě pro ně příliš citlivé téma? Já jsem s takovými mluvil a s mnoha. Musím říct, že já vnímám to, že pro ně to téma je velice citlivé, protože jim režim opravdu ublížil. A já jsem se jim za to omluvil, ale zároveň říkám, že nemám důvod se omlouvat komukoliv dalšímu individuálně, protože nikoho jsem nepoškodil, nikomu jsem neublížil. A mojí omluvou zbytku společnosti bylo těch 33 let od listopadu 89, kdy jsem dostal šanci podílet se na budování demokratické a bezpečné České republiky. A myslím si, že když si člověk porovná to období před 89., ke kterému se hlásím, a řekl jsem, že to bylo mojí chybou, protože jsem v tom se narodil, byl jsem v tom vychováván, s tím obdobím po roce 89, tak si může udělat obrázek, jestli jsem nebo nejsem člověk, který by mohl aspirovat na jistou míru odpuštění. A mnoho lidí, kteří režimem opravdu perzekovaní byli, tak na to takhle nahlíží a vyjádřili mi dnes svoji podporu. Ale předpokládám, že s panem Skálou byste se asi nepotkal. No tak pan Skála tím komunistou zůstal dodnes. Já jsem se s tím rozešel v roce 89. Další věc, která by mě zajímala, kterou navazujeme na komunistický režim, lépe řečeno na to období, které následovalo potom. Andrej Babiš, zde přítomný, označuje to porevoluční období za polistopadový kartel, přitom jste se stal v té době jedním z nejbohatších lidí v zemi. Vy jste vystoupal, pane Pavle, zase v tom vojenském žebříčku úplně nejvíc. Jaké chyby vy vidíte, a pak dáme prostor panu Babišovi, v tom polistopadovém vývoji? Já bych asi řekl i na základě průzkumu, který dělal Český rozhlas ke 30. výročí listopadu 89, že jsme asi ze všeho nejvíc podcenili hodnotovou výchovu. Protože není určitě dobře, když mladá generace byla vychovávaná v tom, že úspěch je základním kritériem bez ohledu, jakými cestami je dosažen. To si myslím, že je špatně a teď se nám to trochu i vrací. Nakonec, když teda použiju terminologii pana poslance Babiše, že jsem já vládním kandidátem, tak on je kandidátem Hradu a Miloš Zeman mnohokrát řekl, že jenom závistivci Andreji Babišovi neustále hážou klacky pod nohy, protože mu závidí to, že byl úspěšný. Je jedno, jakými způsoby. Podstatný je ten úspěch. Pane Babiši, kde vy vidíte chyby v politickém vývoji? Já určitě nejsem kandidát Hradu, pane Pavle, prosím. Já jsem předseda Hnutí ANO a já kandiduju za Hnutí ANO. Tak proč říkáte, že já jsem kandidátem vlády? Vás taky podpořil Miloš Zeman. Protože zkrátka vám dělají kampaň všichni ministři. A Miloš Zeman vám nedělá kampaň. Promiňte, ale před chvilku jste hovořil o tom, že nemáte s Hnutím ANO nic společného jako kandidát. Tak jste kandidát Hnutí ANO. Ale pane redaktore, zase je potřeba rozlišovat, jsem předseda Hnutí ANO. A neorganizoval jsem jeho řádnou schůzi, nepodepsal jsem ji. Takže prosím, zase nemanipulujte ty věci. Ne, já se na to ptám, to jsou takže věci, které říkáte. Vy se snažíte to zase nějak jako převracet. Takže, pojďme k té otázce. Kde vy vidíte chyby v tom polistopadovém vývoji? No tak já jsem to napsal o tom knížku, o čem s ním, když náhodou spím. A to je podle Jana Antonína Bati.
to je vize České republiky do roku 2035. Tak řekněte dvě, tři věci hlavně. No hlavně kuponka, místo toho, aby šli do Singapuru se naučit, jak funguje fond, tak samozřejmě všechno se rozprodalo, zničily se banky, potom přišla ČSSD, ta to prodala pod cenu, měli jsme tady lehké topné oleje a tak dále, takže proto dneska odchází do ciziny 280 miliard dividend, protože nám tady už téměř nic nepatří a jediné, co nám zůstalo, je 70% v ČEZu. A to mají šanci teď reprivatizovat, takže všechno je pryč a nebyla tady žádná strategie a samozřejmě byla obrovská korupce. A já jsem založil to hnutí protikorupční. A pokud mluvíte o mém podnikání, tak bych vás rád upozornil, že Agrofert není kuponka, není kuponová privatizace. A já jsem Agrofert vybudoval na podporu Citibank, to je americká banka, protože v tom čase, když tady ovládal celou zemi Chemapol a další struktury, tak nebylo možné dostat úvěr, takže asi tak. Ke vzniku Agrofertu bychom měli přirozeně spoustu otázek, ale tohle není téma prezidentské debaty, tak si dovolíte, pojďme se přesunout dále a možná se vrátit k té válce na Ukrajině jako velkému tématu dneška. Už téměř rok, za chvilku to bude, žijeme v úplně nové realitě. V Evropě zuří válka, kterou rozpoutalo Rusko na Ukrajině. Mají mít Ukrajina a její obyvatelé podporu Česka, i kdyby to znamenalo snížení nižšího komfortu nebo snížení komfortu pro Čechy, pane Babiši? Ale oni mají tu podporu. Problém je, že naše vláda zapomíná české občany a dělá pro ně málo a pozdě, jenom pod tlakem opozice. Takže problém je, že my jsme se postarali o ukrajinské uprchlíky. Pan premiér sliboval, že vyřídí nějaké peníze v Evropské unii. Nevyřídil ani euro. Musel si půjčit 10 miliard. Mohl to vyřídit, měl předsednictví. I pro Polsko. Chápu to správně, že byste omezil podporu Ukrajině, nebo ne? Ne, podpora Ukrajiny má být koordinovaná a je koordinovaná přes Evropskou unii. Tam byl schválen úvěr, nebo půjčka, nebo dar 18 miliard euro. No, ano, já se ptám na to, jestli ta podpora má Ukrajině jejím obyvatelům pokračovat, kdyby to mělo znamenat snížení komfortu mezi českými obyvateli. Není důvod snižovat komfort českých občanů. To dělá vláda, tahle asociální vláda, která zinkasovala 137 miliard inflační daně, protože nechtějí z inflací nic dělat, takže není důvod, aby čeští občané měli problém. Problém je ta vláda. Pane Pavle, prosím. Já jsem rád, že pan poslanec zmínil tu svoji knihu o čem s ním, když náhodou spím, protože tam krásně dokresluje tu svoji roli mírotvorce, do které se teďka pasoval, protože v té knize hovoří o tom, že na to by se mělo změnit z obraného na útočný pakt. Takže já myslím, že tady je celkem jasné, že vy jste se moc nezabýval tím, k čemu vlastně na to slouží. A pokud je Ukrajinu, to je věc, která je vám také asi cizí, a to je solidarita. A solidarita by měla fungovat i za cenu toho, že si dočasně snížíme vlastní komfort. A válka na Ukrajině je i naší válkou, protože se nás týká. A to, že nejsme přímo součástí fyzických bojů, to ještě neznamená, že ta válka není naše. Je to válka o budoucnost mezinárodních vztahů, o budoucnost bezpečné Evropy a v tomto případě to, že budeme částečně omezovat naše pohodlí, je ta nejmenší oběť, kterou pro ten výsledek můžeme přinést. Nám nikdo nezabíjí tisíce lidí, nám nikdo neničí celá města a pokud nechceme, aby se to, co dnešní Rusko reprezentuje, stalo naší hrozbou do budoucna, no tak prostě tuhle válku musíme dovést do úspěšného konce. A ten úspěch není v tom, že přestaneme podporovat Ukrajinu, ale že se Rusko stáhne a Ukrajina obnoví svoji suverenitu. To je úspěch. Pan Bobiš, chcete dobře, tak tomu na to, pane Pavle. Já jsem to říkal v nějakém kontextu. Vy hodnotíte účast NATO v Afghánistánu jako úspěšnou? Já jsem říkal, že zkrátka NATO by mohlo v některých případech být útočný pakt proti pašerákům. Já jsem byl na té operaci Sofie, ilegální migrace. Ale operace Sofie byla operace Evropské unie, víte? Ano, vím, no. Byla.
Nechte mě mluvit, prosím vás, já vás nechávám mluvit, vy mi stále do toho skáčete. Takže si to byl můj názor, že ano, na to může v nějakých případech by mohlo být jako útočný pak proti pašerákům nebo proti teroristům v Afghánistánu. No a ohledně ty pomoci, tak prosím vás, vy asi nevíte, že na úřadech práce dneska ty lidi, kteří dostávají sociální dávky, tak čekají na ty peníze několik měsíců. Ty samoživitelky, které jsou v nájmu a ten majitel bytu nechce počkat. Víte, já mám nadaci, která rozdala lidem už 800 milionů a rozdá 1 250 000 000. Vy o tom vůbec nic nevíte. Takže já nevidím důvod, proč by naši lidi měli mít horší životní úroveň. Za nás jsme měli vyšší životní úroveň než Itálie a Španělsko. Tahle vláda nedělá pro lidi nic a já s tím zkrátka nesouhlasím a to nemá nic společného s pomocí Ukrajině. Ukrajině pomáháme, ano, je jich tady 470 000 a je škoda, že pan premiér nevyřídil ty peníze, ale mají pomáhat českým občanům a to se neděje. Máme 4x vyšší cenu na elektřinu než Slováci, přitom my vyrábíme velice levně a exportujeme. Takže bohužel s vámi nesouhlasím. Znížily se reálné mzdy českých občanů o 10,5%. Nejvíce v Evropské unii a je to chyba vlády. A vy jste její kandidát. Pane Pavle, prosím, tady těch témat bylo celou řadu. Je to především vinou inflace, za kterou nenese vinu tahle vláda. To zase pan Babiš samozřejmě překrucuje. Ono je opravdu jednoduché neustále to točit na těch emotivních tématech, že samoživitelky nedostávají včas dávky. S tím já naprosto souhlasím. A mnohokrát jsem i vládu kritizoval za to, že její pomoc není dostatečně adresná a že nepřichází včas. Ale to neznamená, že bychom neměli zároveň s tím řešit pomoc Ukrajině. A skutečně naše pomoc Ukrajině má v důsledku alespoň částečné snížení komfortu života pro nás. A není to vinou naší pomoci Ukrajině. Je to vinou války, kterou na Ukrajině vede Rusko. Ta má za následek nejenom inflaci, ale má za následek i to, že život u nás není tak jednoduchý, jako byl za vaší vlády. To zřejmě asi uznáte. Ještě jednou vám to vysvětlím. Ukrajině pomáhá Evropská unie a NATO. 18 miliard euro dostali. A jednotlivé členské země ještě. Taky bilaterálně. Ano, jasně. A našim občanům zkrátka tato vláda nepomáhá. Vy mluvíte o inflaci a vůbec nevíte, co to je. Aha. Moje vláda znížila v listopadu a v prosinci 2021 DPH na elektřinu, teplo a plyn 21% na nulu. Proto byla inflace v prosinci 5,3%. Pan Fiala to dotáhl na 17,2, inkasuje díky inflaci velké peníze a nevrací to lidem. Já nevím, jestli tomu rozumíte. Pánové, jestli dovolíte, ale asi pane Babiši, tomu nerozumíte. Má poslat české vojáky do otevřeného konfliktu v případě útoku na Polsko nebo pobaltské státy? Kam myslíte? Do války? Určitě ne. Do otevřeného konfliktu v případě napadení? A proč byste měli mít otevřený konflikt? Pokud já chci stal, mír. Jste byl vrchní velitelem ozbrojených sil. Ano. Moje otázka zní, pokud by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, zda bychom měli splnit svoje spojenecké závazky nebyl a poslat tam vojáky například. Já jsem nebyl vrchním velitelem. Určitě ne. A já si myslím, že je potřeba mluvit o míru. Pan generál mluví o válce, vláda mluví o válce. Zpátky jenom, ale to jsou naše spojenecké závazky tohleto. Ano, ale já nechci válku. Dobře, nikdo asi nechce válku. No. Nikdo rozumí, nechce válku. Tak něco pro to udělejme. Počkejte, moje otázka zní, zda pokud by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy. Proč by bylo napadeno? Ne, pokud, zda by Česko mělo poslat své vojáky na obranu těchto spojenců. Já říkám, že to je čistě teorie. Já říkám, že světoví lídři, a kdybych byl já prezident, a už jsem to vysvětlil xkrát, já jsem mimochodem navštívil... Odpověď na otázku, já vám to vysvětlím. Ne, určitě ne. Já chci mír, dobře, nechci válku. Dobře. A v žádném případě bych neposílal naše děti a děti našich žen do války. Ale víte, co to je za retorika? NATO. Já vím, ale my máme zabránit válce. Druhému v případě, že je napaden. Ne, my máme zabránit válce. Vy chcete válku? No to vypadá, že vy dva chcete válku. Já nechci ptám, válku. Pokud já chci mír. Pokud by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, nebude napadeno. Musíme tomu zabránit. Tak, pane Pavle, prosím.
Pokud by bylo napadeno Polsko nebo pobaltské státy, měli bychom poslat vojáky? Pan Babiš asi žije v jiném světě. My jsme se stali členem NATO právě proto, abychom zajistili mír, protože NATO je dnes nejsilnější obranou, neútočnou organizací ve světě. Jeho členské státy představují 50% světového HDP. A pokud tedy jste říkal, že o těch organizacích něco víte, tak asi víte i to, že základním principem fungování NATO je odstrašení, nebo taky bychom mohli použít lepší český výraz odrazení od války. Takže to, že my se připravujeme na možný konflikt, není proto, že bychom do něho chtěli jít, ale abychom odradili kohokoliv zaútočit na kteroukoliv členskou zemi. Takhle NATO funguje. Ale zároveň funguje tak, že je-li kterýkoliv ze členů napaden, tak ty ostatní mu přijdou na pomoc. To je ten článek 5. A když už teda jsme členem nějaké takové organizace, tak nejenom, že z toho těžíme v rámci té kolektivní bezpečnosti, ale taky do toho něco dáváme. A to je ten náš závazek účastnit se společně, když bude napaden někdo jiný. Já chápu, že vám je to cizí, ale takhle ta organizace prostě funguje. Můžu teda. Tak pane Pavle, prosím vás, já jsem zastupoval pana prezidenta na tom NATO. Vy jste tam byl jednou, tak o tom neříkejte. No. Mohli byste to nějak moderovat, jako aby to bylo nějak, že můžu mluvit, nebo nemůžu mluvit. Tak fajn, tak by bylo dobré, protože pan Pavel mi stále skáče do řeči. Vy jste tam dělal ten zápis a já jsem tam vysvětloval Trumpovi, že ne všichni mají HDP jak Spojené státy. A já o tom vím. Ale po druhé světové válce vznikla Organizace spojených národů. Proč vzniklo NATO a EU? Aby nebyla válka. Ty lídři světoví mají zabránit ty válce. A co říká pan redaktor, je úplně absurdní. Na Polsko padla nějaká raketa a paní Černochová, Nerudová ušli do války. Já nechci válku, já chci mír. A když byl prezident, tak mám jasný plán, jak tomu zabránit. A já jsem byl u toho Zelenského v listopadu 2019 a odsoudil jsem ten Krym. Vy jste 2017 jednal s Gerasimovem, bylo po anexi Krymu a jste si tam povídali a hráli jste tu válku. Pane Babiši, říkáte, že máte plán, jak tomu zabránit. Svět nenašel ale recept na to, jak zabránit této válce, lépe řečeno jejímu pokračování. Moje otázka úplně konkrétní, byť hypotetická, přiznávám je. Kdyby vám kancléř nebo někdo z vašeho okolí, pokud byste byl prezidentem, přinesl zprávu o tom, že ruští vojáci zaútočili na nějakou členskou zemi aliance, komu prvnímu byste zavolal, co byste udělal? Prosím, my máme bezpečnostní rady státu, které jsem předsedal. Dokonce jsem řídil záchranu našich lidí z Afganistánu. Ano, co byste udělal? Tak samozřejmě bych okamžitě kontaktoval předsedu Bezpečnostní rady státu, pana Fialu. Volal byste někomu, nějakému evropskému lídrovi? Ale samozřejmě, tak já myslím, že máme dobré zpravodajské služby, NATO má své zpravodajské služby, takže toto vy tady děláte jako nějaké teorie, které jsou úplně nesmyslné. To si možná myslel někdo o ruském postupu na Ukrajině před několika lety taky. No a proč tomu nezabránil pan Pavel, když tam jednal roku 2017? Proč teda došlo k napadení Ukrajiny? Proč si tam povídal s tím Gerasimovem, který zabíjí teďka ty lidi na Ukrajině? Myslíte, že pan Pavel může za válku na Ukrajině? Ne, já neříkám, ale když teda byl takový významný zastupitel na to, tak on si povídá s tím Gerasimovem, dá si ho na Instagram a stále mluví o válce, tak měl tomu zabránit, ne? Pane Pavle, prosím. Vy jste neuvěřitelný manipulátor, opravdu. Já to nebudu komentovat, abych vám zase nevracel stejnou mincí. Důležité je, abychom v takovéhle situaci zajistili koordinaci s našimi spojenci, takže určitě by bylo důležité zavolat si asi na jednom z prvních míst s naším velvyslancem při NATO, abych znal do detailu situaci, jak to na to zrovna vypadá, jak se k tomu spojenci staví. Protože jedna věc je článek 5, druhá věc je, jestli a za jakých okolností bude přijato rozhodnutí ten článek 5 aktivovat, protože on není aktivován automaticky. No ale většinou k takové situaci nedochází z čistého nebe, má to nějakou genezi, takže určitě bychom měli dopředu zprávy nejenom našich zpravodajských služeb, ale i spojeneckých, na základě kterých už bychom mohli vyhodnocovat, jestli taková situace je pravděpodobná nebo není. Pan Babiš, chcete reagovat na pana Pavla? Ale já tomu rozumím. Tak samozřejmě NATO a Evropská rada. No? Takže na Evropské radě sedí premiéři, sedí tam prezidenti a to je exekutiva. No? Takže samozřejmě i
NATO, tam se může střídat prezident nebo premiér, takže tam je jasná koordinace a zahraniční politika prezidenta a vlády je jednotná. Ale mohl bych jenom, vy říkáte Evropská unie, ale Evropská unie nemá žádný mandát ke kolektivní obraně. Ale já nemluvím Evropská o unie... kolektivní obraně, mluvím o osobách, které tam sedí. Takže tady sedí Emmanuel Macron, tady sedí Fiala, Emmanuel Macron je prezident, má nějaké kompetence a většina, ty největší kompetence jsou z hlediska funkcí na Evropské radě. A ty, ale kteří jsou na Evropské radě, chodí zároveň na NATO. To jsem chtěl vysvětlit. No ale členské země NATO a EU, to není stejná já skupina. Já vím, pane Pavle, nemusíte mě učit. Já vím, že Rakousko tam není a další země. Jo, já jsem tam byl 4 roky. No, takže to znám. Tak moc dobře víte, že Evropská rada, pokud jde o kolektivní obranu, nemá naprosto žádnou roli. To vím. Já mluvím o osobách, o prezidentech a předsedech vlády. Pane Pavle, v čem by vaše praxe, praxe člověka, který velel armádě, se projevila v roli vrchního velitele ozbrojených sil, pokud byste se stal prezidentem? V čem by to bylo jiné, pokud od situace, kdyby se tím prezidentem stal civil v úvozovkách? No, role prezidenta ve vztahu k ozbrojeným silám jako vrchního velitele není v žádném řízení. Vrchní velitel, i když se jmenuje velitel, tak nevelí, ale je tím, kdo jmenuje generály, kdo podepisuje základní řády, uděluje čestné prapory, ale není to ten, kdo by schvaloval armádní plány. Od zajištění obrany máme vládu, a samozřejmě ministra obrany a náčelníka generálního štábu. Ale kromě toho jsme také členy NATO, kde máme jasné spojenecké vazby a v případě, že se budeme bavit o zajištění kolektivní obrany, tak většina těch opatření už je dopředu předjednaných, má i politické schválení, tak aby se mohla činnost zajištění obrany rozjet bez toho, že budou se muset svolávat nějaká politická jednání. Myslím si, že v tomto ohledu je sice dobře, když prezident armádě rozumí, ale není to naprosto nezbytný předpoklad. Pan Babiš, jak byste funkci vrchního velitele ozbrojených sil vykonával vy? No, já bych chtěl říct, že my máme náčelníka generálního štábu, pana Řehku. A my nepotřebujeme mít za prezidenta druhého náčelníka generálního štábu. Pan Pavel rozumí armádě, to je tak všechno. A my potřebujeme prezidenta, který rozumí lidem, který rozumí sociálním systému, zdravotnictví, který rozumí veškeré problematiky vlády. Takže máme tam velice aktivní ministryni obrany, ta by asi nejraději válčila se všema hned zítra, takže to bude mít pan Pavel, pokud by byl na hradě, jako dost těžké, protože už tady máme jedného tu strukturu, takže my určitě nepotřebujeme mít vojáka na hradě, potřebujeme člověka, který rozumí lidem, pomáhá lidem a je... a naslouchá jim a bude pro ně k dispozici a bude je zastupovat a bude prezentovat vládě jejich zájmy, jejich názory. Pane Babiši, víte, jak zněla moje otázka? No, ano, že jestli se ptal, jestli potřebujeme, jestli se bavíme o tom, já jsem jestli, se ptal, no, pokud byste byl prezidentem, ano, jak byste k funkci vrchního velitele ozbrojených sil přistupoval vy? Ale tam je vojenská kancelář, tam je koordinace, tak já paní Černochovu znám dlouho, takže bychom určitě to řešili společně. A já si myslím, že za naší vlády, respektive odstupu do vlády, já jsem navýšil rozpočet obrany ze 42 miliard na 85 miliard. A pokud pan Pavel vždycky mluvil o nějakém chaosu, tak uráží armádu České republiky. Armáda České republiky řešila COVID, řešila tornádo, řešila Afghánistán a pan Pavel v tom období byl už v důchodu nebo byl na to. On nebyl u toho. Pane Pavle. Akorát se snaží prodávat nějaké tyhle věci a pokud mluví o chaosu, tak uráží generála Procházku, generála Šnajdárka a další lidi, kteří tady s námi bojovali s COVIDem a jim za to strašně moc děkuji. Pane Pavle, prosím. No, je to další zhromady nesmyslu, který tady dnes slyšíme. Já jsem nikdy neřekl, že armáda rovná se chaos.
Chaos, to jste vy, pane Babiši. Vy jste chaotický mikromanažer a bohužel mnoho z toho, co jste tady říkal, tak padá na vaši hlavu. Protože když jste teda zmiňoval generála Schneiderka Procházku, tak pokud by rezort zdravotnictví fungoval tak, jak měl, tak ho nemusela zachraňovat armáda. To jste nezařídil vy. To jsem zařídil Vy jste zařídil ten chaos tam, to ano. Armáda vás potom z toho vytáhla, není to máte pravda. A teďka to vracíte tím, že říkáte, že vojáci zatahují zemi do války. A můžete klidně si to ověřit, není to pravda. Vy jste byl v Bruselu a my jsme tady bojovali. Vy jste už byl v důchodu. Vy jste u toho vůbec nebyl. Vy jste nebojoval. Společně, ano, my jsme jeli 24/7, když byl covid. No, vy jste vítal čínské roušky na letišti, to máte pravdu. To ano, všichni ale to vítali boj, čínské tohle. Roušky, všichni, i naše armáda nám pomáhala. Pane Pavle, chcete k tomu ještě? Ne, já myslím, že na nehoráznosti se nedá reagovat. Pavel od 2015 neudělal pro tuto zemi vůbec nic. To je dohledatelné a je to pravda. A tady dehonestuje naši armádu, když mluví o chaosu. Já jsem je oslovil. Já nemluvím o armádě. My jsme spolu spolupracovali. Počkejte, pane, a vy jste od roku 2015 odešel řekl, do Bruselu. Ano, teď jste to zopakoval, pane Pavle, prosím krátce reagovat a půjdeme dál. Já bych rozhodně nijak neřekl slovo špatně o armádě a vy to moc dobře víte, proto se to snažíte takhle překroutit. Já když mluvím o chaotickém řízení, tak mluvím o vás jako o osobě. Ale vy jste ne, o tom nebyl, ne o armádě. Prosím vás, vy jste o tom nebyl. Tak, vy jste pánové, na to. Posuneme se dál. Pojďme k ekonomice jako dalšímu velkému tématu. Chápu, že pravomoci prezidenta jsou v mnohých oblastech omezené, nicméně zajímají mě stejně vaše názory, protože byste pravděpodobně přicházeli do styku vládu v této věci. Hospodaření státu v ideální kondici není. Bez zvyšování daní, říkají mnozí, to možná nepůjde. Prezident toho moc ovlivnit nemůže, ale silný hlas z titulu své funkce má. Kdyby vláda přišla s návrhem na zvýšení daně z příjmů lidí nebo firem, jak vysoké navýšení by mělo ještě vaší podporu, pane Pavle? Já bych to takhle vůbec neviděl. Já bych chtěl vědět, jak budou koncipovat celý systém daní, protože to není jenom o jednotlivých daních. A zajímalo by mě, jak bude ten systém vyvážený, protože zvýšit jenom některou daň nedává moc smysl, protože ten řetěz důsledků by potom mohl vyvolat víc špatného než dobrého. Ale v principu nevylučujete podporu zvýšení daní, chápu to správně. No tak, pokud by to bylo součástí nějakého komplexního opatření. Ono, když se na to podíváme, tak pokud nebude mít vláda dostatečný příjem, tak nebude schopna zajistit fungování státu. A v dnešní době i ta výše deficitu ukazuje, že asi musíme hledat zdroje. Pokud je nenajdeme na straně výdajů státu na vlastní chod, tak budeme muset se asi podívat na celý systém daní. Pan Babišek, jednoduchá otázka. Mělo by zvýšení daní příjmů lidí i firem vaší podporu? A pokud ano, tak jak velkou? Určitě ne. Za působení ve vládě jsme znížili daně o 500 miliard a pan Pavel se v rozhovoru pro Finmac vyjádřil, že chce navyšovat majetkové daně. To znamená, že všichni občané České republiky budou platit vyšší daně pro byty, zahrady, chaty, rodinné domy. Takže proto on je kandidát vlády, protože o tom začal už mluvit pan Stanjura. Jak byste ty chce několika set miliardové schodky řešil vy? Zvýšení daní nepřichází. Tato vláda nechápe a stejně pan kandidát nechápe, že jsou i příjmy. Víte, příjmy jsou. A my jsme vybojovali v Evropské unii evropské fondy. Téměř 1000 miliard, modernizační fond 600 miliard, nerozdělený zisk ČEZu je 200 miliard, ano, EET zrušili, to bylo 14 miliard ročně, takže ta vláda vůbec příjmy neřeší, nestará se o čerpání evropských fondů, protože ty se zálohově financují, takže není důvod na zvyšování daní, my jsme snížili. Ano, a dobře, a že k tomu jsme se dostaneme právě teď. Vy jste snížili s podporou ODS před časem, rušili, lépe řečeno, superhrubou mzdu, čím stát přišel zhruba o 100 miliard korun. Prezident Zeman tehdejší dostanou daňovou novelu podepsal, ovšem po slibu, že bude platit jenom 2 roky. To je právě teď. Pokud byste se stal prezidentem, trval byste na splnění tohohle slibu? To znamená, měla by nynější vláda tenhle ten tehdejší slib dodržet? Určitě ne, protože je jiná situace. A díky bohu, že jsme to udělali. Ne, že stát přišel. Lidi dostali peníze, pane redaktore. Počkejte, lidi dostali peníze. Tady byl nějaký slib. Ano, který jste tehdy ale prezidentovi ten slib dali. Takže ten slib byste nedodrželi. Já jsem to vysvětlil panu prezidentovi. Určitě bych ho nedodržel, protože máme teďka válku. A čemu je potom je ten slib, když se nedodržuje? Můžu to říct? No, když odpovíte na otázku, tak ano. Tak já bych chtěl.
prosím. Takže začala válka a explodovaly ceny energie. A je dobře, že ty lidi, že jsme jim znížili ty daně a že mají úspory. A z toho dneska můžou platit ty zálohy. Mají úspory? Vzhledem k tomu, že to vedlo k tak vysoké inflaci, byl to jeden z faktorů, který určitě tu inflaci navýšil. To znamená, že z těch úspor, lépe řečeno, aha, z toho, co jim zbylo, jim takže, toho nezbylo. Takže podle vás, když mají lidi 900 miliard úspor v bance, tak to navyšuje inflaci? Ne, já se bavím tak o zrušení superhrubé mzdy. Já se bavím o té superhrubé mzdy stále dokola. Ano, takže my jsme zrušili superhrubou mzdu. Ano. Lidi dostali 7%, všichni zaměstnanci plus. A dali to do bank, protože úspory za naší vlády se zvýšilo 900 miliard, takže je nesmysl tvrdit, že ty lidi běželi do obchodu a způsobili inflaci. Není to pravda. Je to daleko komplikovanější, pan Babiš, je a vy to víte. Ta výše zrušené superhrubé mzdy byla 100 miliard. Ne, těch 80, ostatních... 85. Dobře, ale rozhodně to nebylo těch 900 miliard, které měly v bankách. To jsou jabka a hrušky. Nejsou jabka a hrušky, já se omlouvám. Já jsem byl ministr financí, já se omlouvám. Vy tady opakujete nějaké věci, znovu opakuji. Znížili jsme daně, lidi dostali víc peněz, nezpůsobili inflaci, dali si to na úspory. Dá se to dohledat, co to čísla Českého statistického úřadu. Pane Pavle, zpátky k tomu slibu, který tehdy padl. Pokud byste byl prezidentem, tlačil byste na splnění tohohle slibu? To znamená, že superhrubá mzda, lépe řečeno její zrušení, má být časově určené? No, já myslím, že superhrubá mzda byla anomálie. A byli jsme vlastně asi jedinou zemí v Evropě, která ji měla. A velice to deformovalo i vnímání nebo porovnávání mest a daní s našimi partnery v Evropské unii. Takže jako nesystémový krok její zrušení vítám a myslím si, že by neměla být obnovena, protože by to opět vneslo komplikaci do našeho systému. Bývalý guvernér České národní banky Jiří Rusnok prorokuje Česku dlouhé období vysoké inflace. Souhlasíte s protiinflační politikou nynějšího vedení centrální banky, kde, připomínám, prezident má jistou míru kompetencí v jmenování bankovní rady? No, pouze v jmenování bankovní rady, ale ne v tom, jak bude rozhodovat. Já si myslím, že tak, jak jsem měl možnost se o tom bavit s řadou ekonomů, kteří tomu rozhodně rozumí více než já nebo než pan Babiš, tak ti říkají, že léčba inflace u nás dnes musí proběhnout velice rychle a razantním způsobem. A navrhují byť dočasné, ale zvýšení úrokových sazeb. Je to doporučení nejenom našich ekonomů, ale doporučení i ekonomů z měnového fondu a také z Evropské centrální banky. Tady dnešní vedení České národní banky sleduje úplně opačný kurz. Pan Babiš, vy jste několikrát kritizoval vysoké úroky, tak jak byste s inflací chtěl bojovat vy? Lépe řečeno, bojovat z pozice prezidenta omezeně, ale co byste navrhoval? Určitě, já jsem teda ekonom a taky jsem byl ministr financí a já bych jmenoval do bankovní rady samozřejmě lidi, kteří by dělali úplně jinou politiku, než dělal pan Rusnok, který tady zničil hypoteční trh, který zavedl základní sazbu 7%, takže české firmy, které nemají euro úvěry, mají nejvyšší základní sazbu, prime 7%. Za to Evropská centrální banka má 2-2,5%. Takže naše firmy, které nemůžou mít euro úvěry, mají třikrát vyšší. Občané samozřejmě si musí půjčovat draze, takže všechno špatně. A pan Rusnok si myslel, že porazí ropný kartel, nebo Lipskou burzu, nebo emisní povolenky, nebo stanovení ceny plynu na burzách. Nesmysl. Neporazil, nevyšlo to a lidi to všechno musí zaplatit. Dobře, ale já jsem se ptal na ten váš postup, váš návrh. Pokud odmítáte vysoké úroky, tak jak byste s tou inflací bojoval? A vy jste zmínil, že nesouhlasíte s tím, Že jsme je zrazili minulý rok snížením DPH a hlavní problém je elektřina. Zastropováním výkup ČES, zastropování ceny elektřiny na 1500 Kč. I k tomuhle bych měl spoustu dalších otázek. Ale já vám to můžu vysvětlit. To je v pořádku. Já jsem to se snažil vysvětlit, já si to nepochopil. Je tam 200 miliard nerozdělného zisku. Pojďme k mladým voličům, jako velkému tématu těchto voleb. Vy jste, pane Pavle, Danuši Nerudové a jejím voličům slíbil, že budete zvedat i témata mladých lidí. Co konkrétně tím máte na mysli? No, když jsem měl možnost s nimi mluvit nejenom teď v poslední fázi kampaně, ale i předtím,
Tak to, co jim asi chybí nejvíc, je reforma vzdělávacího systému, protože vnímají naše školství jako dost rigidní a setrvávající ve starých schématech. Pak je samozřejmě trápí otázky menšin, životního prostředí a možná i to, že se necítí být součástí toho, co se děje. Tedy, ale co s tím chcete jako prezident udělat? No, já si myslím, že to nejjednodušší, co se proto dá dělat, je mladé lidi k tomu přizvat. A to nejenom tím, že bude hrad i komunikačně otevřen, nejenom fyzicky, a že bude komunikovat způsobem, který bude pro mladé lidi přitažlivý a srozumitelný, že bude organizovat akce, na kterých se mohou mladí lidé podílet, ať už to jsou třeba dny otevřených dveří nebo stáže, nejenom u prezidentské kanceláře třeba, ale i u jiných ústavních institucí, že budou se účastnit seminářů a těch akcí, které studenti dělají, jako jsou různé studentské parlamenty, simulace organizací, jako je Evropská unie, NATO, OSN, třeba pod záštitou prezidenta, a který se toho sám zúčastní. To jsou všechno věci, které mladé lidi k tomu mohou přitáhnout a budou se cítit být součástí nejenom řešení toho problému, ale nakonec i širší diskuze. Pane Babiši, nejmladší voliči nezažili jiné prezidenty než pány Zemana a Klause. Vy oba dva jste tam víc šedesátníci. V čem by pro mladé voliče, které předpokládám chcete oslovit také, měl být prezident symbolem budoucnosti? Tak já bych pro mladou generaci zaprvé prosazoval kvalitní vzdělávání, kvalitní zaměstnání, bydlení, dostatečné kapacity mateřských škol a základních škol, to jsem dělal jako ministr financí, aby matky mohly pracovat na poloviční úvazek, aby nebyly handicapované, no a samozřejmě porodnost. My potřebujeme navýšit porodnost, takže mladé rodiny musí být motivováni, aby měli děti. Takže to jsou ty základní věci, které bych já prosazoval, a samozřejmě ten bydlení, kdy teďka vláda zbourala ten stavební zákon, který my jsme vybojovali, je to velká škoda. Takže to jsou všechno věci, které jsou strašně důležité. Nicméně tohle možná by znělo lépe před volbami parlamentními. Mě zajímá, co byste z pozice prezidenta v těchto věcích chtěl učinit. No to, co vám říkám, no, abych přesvědčil, no takže bych přesvědčil pana premiéra Fialu, aby to řešil, aby to prosazoval. A podle paragrafu 64 ústavy má prezident právo vyžadovat informace od ministrů a vlastně s nimi jednat, takže by jsem se snažil je přesvědčit. Hlavní problém tady samozřejmě je zdravotnictví, sociální služby, reforma psychiatrické péče, nedostatek léku, národní boj proti rakovině, to jsou všechno naše projekty pro lidi. Vy jste, pane Babiši, kdysi dávno mluvil o tom, že prezidenta dělat nechcete, tak mě by jenom zajímalo, co by v téhleté věci pro mladé jste chtěl udělat? Jak byste je chtěl oslovit? Tohle, že říkáte, ano, budu jednat s premiérem a tak dále, fajn, to je jedna část toho, ale mě jenom zajímalo, jak chcete, a když se budeme bavit velmi konkrétně, možná krátkodobě, jak chcete přimět mladé voliče, aby vám teď v sobotu dali hlas, abyste byl prezidentem? Já bych mladým vysvětloval vlastně, co by měli studovat, protože tady je nějaká poptávka naší společnosti, například zdravotnictví, nejsou zubaři, jo? Nejsou radiologové, nejsou pediatři, nejsou psychiatři, jo? A další věci, průmyslové školy bychom měli vzít pod ministerstvo průmyslu, střední zdravotní by měly být pod ministerstvem zdravotnictví a hlavně, když se vyjednávalo o rozpočtu, tak ty vysoké školy, ano, chtějí ty peníze, ale ten stát nemá možnost mít vliv na to, kterou profesi my potřebujeme. My jsme 2018 prosadili, když jsem se dozvěděl, že 2500 studentů udělá přijímačky na lékařské fakulty a nedostanou se, protože nebyli pedagogové, tak jsme udělali program 7 miliard na 10 let. A povedlo se, o 30% stoupla vlastně kapacita přijímání na lékařské fakulty. Tohle, co jste zmínil, jsou všechno věci, které bych očekával od premiéra, případně od toho, kdo premiérem bude chtít. Mě jenom zajímá, jak ten úřad možná zcivilnit, jak ho přiblížit těm mladým, jak když přijdete do školy a byl jste i během kampaně ve škole, jak těm lidem vysvětlíte, že vy jste ten správný kandidát pro ně, že budete pracovat pro ně, že vám mají dát hlas, že mají se vůbec zajímat o politiku, vaši voliči.
No já jim to vysvětlím tak, aby si zjistili o těch kandidátech, co mají za sebou a hlavně, co udělali od vzniku samostatné České republiky. Takže 25. ledna je 30 let vzniku Agrofertu. 4 lidi, 100 tisíc korun. Dneska zaměstnává 40 tisíc rodin. Jedna z největších firm v české ekonomice, registrovaná v Čechách. Vybudoval jsem hnutí. Já jsem šel do politiky, protože tradiční demokratické strany s bohatou korupční historií selhaly. Jinak bych do politiky nešel. Takže já myslím, že mám co mladým vysvětlovat a rád to udělám a taky jim budu vysvětlovat. Když jste se ptal po revoluci, měli jsme jít do Finska se zeptat, jak to tam funguje. A co je vlastně role té školy? Role školy je rozpoznat, na co má nadání to dítě. I ten žák. To je důležité. Tak, pane Pavle, pojďme se podívat na další skupinu, na další téma velké, a to je zastoupení žen ve vedení firem, v politice, nižší ohodnocení spojené s kariérou, s mateřstvím a tak dále. Bude vaším cílem, aby například podstatnou část vyznamenaných byly ženy? Budete mít nějaký instrument na to, jak třeba vyhledávat mezi ženami úspěšné a ty, které něčeho dosáhly, aby se o nich mluvilo? Zajímá mě prostě v základu vztah k ženám a jak jejich roli nastolit jako téma. Prezident může mnoho věcí ovlivnit už jenom tím, že jim bude věnovat pozornost, že bude přibližovat dobré příklady. A tady se bavíme nejenom o firmách, ale samozřejmě i o ženách, tak aby se jejich role ve společnosti zvýšila alespoň na ten evropský průměr, protože ve většině ukazatelů jsme tak asi na polovině. Ale určitě bych to neviděl formou nějaké kvóty, to si myslím, že by bylo špatně. Ty kvóty nepomáhají, spíše škodí. A prezident může samozřejmě zviditelnit ty ženy, které úspěšné jsou, a myslím si, že jich máme celou řadu. A tím, že jim bude dávat prostor, tak může to téma hodně zviditelnit a může se tím i dost věcí zlepšit. Pane Babiši, jak pro vás je důležitá otázka žen v jejich většího zastoupení ve vedení firm, v politice a podobně? Určitě. Vždycky jsem to dělal a i ve firmě, i teď v politice mám všude ženy. V Evropském parlamentu, ve vládě, paní Schillerová, paní Dostálová, paní Vildumetzová, paní Pastuchová, další, takže já se ženami dělám rád, musíme si jich vážit, protože samozřejmě se starají o naše děti a ještě pracují a i když i pracují v politice, takže určitě já mám jednoznačně pozitivní vztah k ženám a nikdy jsem nedělal rozdíl mezi mužem a ženou, naopak se ženami jsem pracoval raději než s mužmi. Znamená to, že byste byl například pro to, aby polovina vyznamených byly ženy, nebo ne? Ale samozřejmě tak to není o tom, určitě nechci žádné kvóty, ale je to o těch zásluhách a ženy určitě i v rámci covidu, ty sestřičky a lékařky určitě si zasloužily absolutní absolutorium. Jedno z témat, o kterém v kampani mluvila žena, která vám vyslovila podporu a objevuje se s vámi na mítincích, Danuše Nerudová, je domácí násilí. Podle statistik je v Česku každé čtvrté dítě vystaveno násilí, ať už se přímo páchá na něm, anebo je to svědkem například v rodině, v domácnosti. Prezident jmenuje soudce, včetně těch ústavních, takže jistá pravomoc, jistá vazba tady být může. Budete tohleto téma zvedat? Pokud ano, tak jak, pane Pavle? No, problematika domácího násilí je i obsahem istanbulské smlouvy, ne, to je smlouva, istanbulské deklarace úmluva, ano. A tu jsme zatím stále ještě neratifikovali. Já si myslím, že tady by asi mohl být učiněn první krok, abychom tu úmluvu přijali a ratifikovali, protože není důvod se tomu nějak vyhýbat a zatím k tomu vlády nenašli odvahu. Já si myslím, že bychom to měli udělat, protože to samo o sobě bude znamenat větší ochranu nejenom žen, ale samozřejmě i dětí v rámci domácího násilí. A pak je další věc, věnovat těm věcem pozornost prostřednictvím různých mediačních a sociálních služeb,
tak, aby na ty případy bylo vidět, protože mnoho z nich se vlastně nedostane na veřejnost, protože ti, kdo jsou obětí domácího násilí, tak většinou nemají odvahu se s tím podělit s dalšími. Takže vytvářet atmosféru takovou, která těm lidem dá možnost se ozvat a zároveň bude schopna jim pomoci. V tom si myslím, že prezident může udělat poměrně dost. Apeloval byste na soudce například v této věci taky? Tak soudci by měli být také nezávislí v tomto ohledu, ale ratifikace je především věcí vlády a parlamentu. A potom je to především ta problematika organizací v rámci sociální péče, tak aby tomu věnovali větší pozornost, aby zároveň některé ty případy byly medializovány, tak aby byť třeba modelově, abychom viděli, že to není nic, co by bylo skryto někde pod povrchem, ale že to v naší společnosti opravdu problém je. Pane Babiši, jak důležité je tohleto téma pro vás? Pokud ano, jak určitě chcete zvedat? Je to moje velké téma a Istanbulská úmluva je nesmysl. My máme zákony. Já jsem byl předseda genderové komise. U nás je 90% znásilnění, které ženy nenahlásí, protože se bojí si ty traumy. Já jsem nedávno psal dopis ministru spravedlnosti Blažkovi, aby okamžitě předložil návrh novely zákona, která jasně definuje, co je to násilí, protože to násilí je i často v rámci nějakých manželských svazků, takže v tom jsem se angažoval. Další věc, sexuální násilí na dětech. Ano, my máme tady absurdní situaci, kdy, když někdo spáchá tenhle odporný čin a potom mu vymažou trest, tak může znovu pracovat s dětma. Absolutně nepřijatelné. Takže to jsem psal panu ministru Blažkovi, aby zkrátka změnil ten zákon a pokud ho nezmění, tak já to jako poslanec navrhnu, aby někdo, kdo zneužil děti, už nikdy s nimi nemohl pracovat. A proč jste to udělali vy, když jste byli ve vládě tehdy? Ano, jsme to dělali. Ale proč jste to neudělali? Protože se to neprosadilo v parlamentu, protože jsme byli menšinová vláda a teď to prosazujeme. To není jednoduché. Teďka je tam 108 a já myslím, že na tom by mohla být shoda i v tom výboru, který předsedá paní Malá, tak je na tom shoda. No a další věc je, že samozřejmě problém na sítích, že 20% našich dětí se jde na schůzku na základě nějakého seznámení na sítích a z toho je taky samozřejmě strašně moc problémů. Takže to je problematika, kterou dobře znám a kde jsem se angažoval a budu se angažovat. Pane Babiši, podepsal byste změnu trestního zákoníku, pokud by úžeji vymezoval pojem znásilnění, to znamená, že by trestný byl, když to řeknu velmi zjednodušeně, i skutek jaksi s absencí souhlasu? Ne, tak je potřeba definovat to znásilnění, je to potřeba definovat a na to my potřebujeme tu debatu odborníků a expertů, kde je zapojeno samozřejmě justice, státní zastupitelství a všichni tyhle odborníci a to probíhá. A to definoval byste to znásilnění jinak tedy, pokud? Ale jeho potřeba definovat jinak, protože je definováno špatně. Dobře. Jeho způsobem? Potřeba precizovat. Jakým způsobem? Ale já to nevím. Na to jsou ty odborníci a víme, že to je špatně, protože zkrátka 90% žen má problém, bojí se to nahlásit. Takže pokud by vláda přišla s novelou trestního zákoníku, tam to bylo nějak definováno, tak by to mělo váš automatický souhlas? Chápu to správně? Ne, tak musíme o tom debatovat. Tak tady je shoda napříč celou sněmovnou. Pane Pavle, jenom vaše reakce na tuhletu konkrétní věc, trestní zákoník nový, pokud by obsahoval úžeji definovanou skutkovou podstatu znásilnění, otázka toho, té absence souhlasu. Mělo by to vaši podporu? Já bych takovou novelu podepsal. Jedna věc, která souvisí s tím, co jsem zmiňoval před chvílí, před několika minutami, je otázka ústavního soudu. Pokud by skutečně Miloš Zeman jmenoval nového předsedu ústavního soudu, byť mu v době mandátu končícího prezidenta ten mandát ještě nevyprší, tedy předsedu ústavního soudu, jak byste reagovali, pane Pavle? Já to vnímám jako v podstatě vykrádání působnosti a pravomocí nového prezidenta, protože funkční období stávajícího předsedy ústavního soudu končí v srpnu, tedy 5 měsíců po inauguraci nového prezidenta. A rozhodně neodpovídá jakýmkoliv zvyklostem, aby prezident jmenoval někoho takhle dlouho dopředu. Takže pokud by to Miloš Zeman opravdu udělal, tak si myslím, že by to bylo důvodem k podnětu buď ústavnímu soudu nebo nejvyššímu správnímu soudu, aby správnost takového aktu přezkoumal
a navrhl možnou nápravu. Dělal by tohle ta instituce, jejíž šéf, aby prezident... Pak by to mohl dělat nejvyšší správní soud. Pane Babiši, jak byste postupovali v případě, že byste byl prezidentem a dosluhující prezident Miloš Zeman jmenoval předsedu ústavního soudu? No já doufám, že to nestane a já jsem s panem prezidentem o tom mluvil a on mi řekl, že to není na pořadu dne, takže já doufám, že se to nestane, protože by to bylo nevhodné. A pokud by se tak stalo? No, tak pokud by se tak stalo, tak bych se samozřejmě poradil s odborníky, jakým způsobem to řešit. A co byste vy, pane Babiši, Miloši Zemanovi, vyčetl nejvíce za posledních 10 let? Kde podle vás to není na mě, abych... Já myslím, že ho zhodnotí historici. Já si nedovolím hodnotit prezidenta. Jste výrazná politická osobnost téhleté zemi. Ptám se, chcete být v úřadě, který zastává teď on, tak se ptám na to. Ale to nemá nic společného. Já určitě budu jiný prezident. A já nechci zhodnotit ani pana Klause, ani pana Zemana. A chcete je nahradit v téhleté funkci? Pravděpodobně jsou věci, které byste chtěl dělat jinak. Jsou věci možná, které byste chtěl dělat stejně. Určitě, všechno bych dělal jinak. Není nic, kde byste chtěl na Miloše Zemana navázat? Ale určitě Miloš Zeman samozřejmě dělal ekonomickou diplomacii, navštěvoval regiony, určitě geniální rétor, takže ano, v tomhle směru si myslím, že je potřeba ho ocenit. Miloš Zeman a Václav Klaus, je to polistopadový kartel, abych to chápal správně? Jako pojem polistopadového kartelu použil režisér Martínek 10. října 2021. Já jsem vždycky mluvil o tradičních demokratických stranách s bohatou korupční historií. Vy jste o tom jsem mluvil. Jo? Takže začal používat naši... jedno, kdo ho použil jako první. Mě zajímá, jestli tihleti dva pánové splňují u vás definici polistopadového kartelu. Ale já znovu opakuju, že ano, oni udělali oposmlouvu, co byl vlastně podvod na voličích. A samozřejmě ODS ta de facto v rámci kuponky tady všechno zničila a potom ČSSD to zprivatizovala, takže nebylo to dobré období pro naši zemi. Dobře, tady hovoříte o jasné kritice na oba dva pány a proč mi nechcete odpovědět na to, jaký byl Miloš Zeman prezident, případně co mu vyčítáte za těch 10 let jeho prezidentování? Já nemyslím, že je vhodné, abych já hodnotil prezidenty. Já jsem jako... Nejsem dlouho v politice a oni přece jenom tady určovali ten směr té politiky. ODS a ČSSD, to byly dvě nejvýznamnější strany, které nakonec se domluvily a tady společně vládly. Pane Pavle, co byste vy vyčetl Miloši Zemanovi za uplynulých 10 let nejvíce? To, že nás jako republiku diskreditoval navenek svými výraznými proruskými a pročínskými stanovisky, tím, že tuhle zemi vnitřně rozdělil a zdiskreditoval vážnost prezidentského úřadu. Nejenom tedy on sám, ale i lidé, které si do čela tohoto úřadu vybral. Co se z toho dá napravit a jak byste to učinil? No, od základu změnit fungování kanceláře prezidenta, tak aby se to stalo opět úřadem, který bude fungovat profesionálně, otevřeně, a to nejenom ve vztahu k veřejnosti, ale i k médiím. A pak také osobním příkladem, tím, že se prezident bude chovat opět důstojně, nebude rozdělovat a bude zastávat zahraničně politická stanoviska, která budou úzce koordinovaná s vládou a s parlamentem. Když jste hovořil o té rozdělené společnosti, to je také obrovské téma, rád bych u toho chvilku setrval. Podle sociologického průzkumu by 57% lidí dalo přednost vládě pevné ruky. Hodnotový žebříček lidí se evidentně mění, tak pane Babiši, jak se k tomu postavíte? Ne, tak mě fascinuje, jak pan Pavel mluví o tom rozdělení. On sám mluví, že tady jsou nějaké dva světy. A já si myslím, že my žijeme v České republice a tady žije 10,8 milionů občanů. A kdo tady rozděluje tu společnost? Já nevím, když by se stal pan Pavel prezidentem, tak ano, to by se potvrdilo, že ta společnost bude rozdělená, protože pan Pavel mluví o voličích, který volí mě velice negativně, že jsou nedemokratický. Takže pokud by pan Pavel chtěl něco udělat pro tuto zemi, tak by měl se vzdát kandidatury a měl by nechat to místo pro mě, který bych reprezentoval ty 3 miliony lidí a pan Fiala reprezentuje tu druhou polovinu.
A potom by mohlo nastat to, že ta společnost přestane být rozdělená, protože pokud já se nestanu prezidentem, tak ti lidi nebudou mít žádné zastání nebo mít žádnou naději, že někdo se o to bude snažit, protože ta pětikoalice tím ovládne všechno. Ovládne všechno a bude to mít zkrátka nějakou tendenci té nové totality. A o tom jsme hovořili už na začátku, že tato vláda i tito poslanci a senátoři byli zvoleni v demokratických volbách. Je to vůle lidu. Když hovoříte o voličích, které měl údajně kritizovat, za chvilku dostane prostor pan Pavel, vy jste nazval voliče PirSTANu a koalice Spolu nacisty a fašisty. Tohle je pane redaktore, způsob, jak přispět ke spojování? To jste zase použil nefér příklad, protože dobře víte. Řekl jste to? Že to je nefér z vaší strany. To? Je to nefér. Řekl jste to, pane Babiši, nebo jste to neřekl? Já vám to vysvětlím. Je to nefér, protože jsem se odkazoval na článek v Právu. A pokud přijdete do prostředí, jak jsem byl včera já s manželkou v Jablonci, kde nás téměř fyzicky napadali a uráželi a domačkali a mysleli jsme, že tam zůstanem, tak samozřejmě jsem v nějaké situaci zapomněl odkázat na ten článek a omluvil jsem se za to 4x. Vy to víte, ale znovu... Já vím, že jste se na to omluvil, no, a tak jsem se to omluvil. Je pravda. Nicméně jste to vyřkl. No, ano, jsem to vyřkl v nějaké situaci a jsem se za to omluvil. To, že jste se za to omluvil, smívá vinu za to, že jste to vyřkl? Pane Babiši, my se tady bavíme celou dobu o jedné věci. Rozdělení společnosti, kterou vy chcete spojovat. Já vám dal konkrétní příklad toho. Můžeme těch příkladů najít spoustu. Je tiskové konference, která následovala po výsledcích prvního kola voleb. Mě by zajímalo, co jsou ty momenty, kde chcete spojovat společnost? Ten moment je, znovu zopakuju, že jsem kandidát těch 3 milionů lidí, kteří volili opozici a strany, které se nedostaly do sněmovny. A pan Pavel je kandidát pětikoalice, která získala 2,3 milionu hlasů, takže méně než ty 3 miliony, ovládá všechno. A pokud pan Pavel se stane prezidentem, tak ta pětikoalice ovládne všechno. Ústavní soud, antimonopolní úřad, určitě pan Neruda poradí panu Pavlovi, co má dělat. A zkrátka, ty 3 miliony lidí nebudou mít zastání. Pokud bych tam byl já, tak to spojování může nastat. Komunikací mezi prezidentem, já bych chtěl být prezidentem všech občanů České republiky a to vládou, která nekomunikuje s nikým. Pane Pavle, předpokládám, že na tohle to bude cítit reagovat, tak prosím. Pan Babiš tady mluví o tom, že by chtěl být prezidentem všech, ale 60% občanů téhle země by vás za žádných okolností nevolilo. A to vy moc dobře víte, že to tak je. Takže kdybyste se stal prezidentem, tak máte okamžitě proti sobě většinu národa. Takže byste asi těžko mohl být prezidentem všech. Navíc myslím si, že to, co jste řekl, že někdo označil vaše voliče jako nedemokratické, to jenom vkládáte do úst. Nic takového nikdo neřekl. Já určitě ne teda, když budu mluvit za sebe. A jestli někdo tady rozděloval společnost, tak to děláte v poslední době především vy. Tím, jak se snažíte zneužívat strachu, jak se snažíte tady poukazovat na to, že by někdo zavedl tuhle zemi do války a že vy jediný jste ten mírotvůrce, který tomu dokáže zabránit. Nezlobte se na mě, ale právě tohle je to, co společnost rozděluje. Takže když tady se budeme bavit o tom, jestli někdo má potenciál tu společnost spojovat, tak vy to určitě nejste. Pane Babiši, prosím. Takže vy nazýváte naše voliče i pan Fiala, že jsou to vlastně nedemokratický, že vlastně to říkáte to nemají vy. Ani já vám právo, znova říkám, že jsem nikdy volili. Tohle označení nepoužil. Řekněte to, vy mluvíte o dvou prosím, světech. Vy mluvíte, že v České republice máme dva světy. Ten váš, ten hodnotový, vy jste ten skutečně zářný příklad toho, že vy jste ta hodnota. Jaké jste měl hodnoty, když jste vstupoval do kurzu rozsvědčíka vedeného KGB? Jaké jste měl hodnoty, když jste vstupoval do NATO? Byly stejné? Takže vy to rozdělujete.
vy to rozdělujete. A samozřejmě máte obrovskou podporu médií, už se cítíte být vítězem, už dělají výběrové řízení na Senátu, na tu vaši kancléřku. Ano, všechny média jsou pro vás. A pokud je to vidět i na vedení této debaty. Kromě těch takže, vašich, ale. Takže ano, a podívejte se na video paní Zlámalové, která to potvrzuje. Většina pražských redakcí médií volí Pavla, dokonce i iDnes, Svěřenský fond, doporučuji se podívat na to, co řekla paní Zlámalová na CNN Prima. Takže všechny média jsou s vámi, pětikoalice, takže pokud vy budete prezident, tak zkrátka ta společnost zůstane rozdělena. Já kdybych byl prezident, tak bych zkusil s panem Fialou komunikovat a vysvětlit mu, že bychom přece jenom mohli zkusit to propojit. A vy si myslíte, že komunikace vaše s panem Fialou by byla harmoničtější a klidnější, než by tomu bylo se mnou? Teď vy celou dobu říkáte, že půjdete téhle vládě po krku. V době, kdy potřebujeme řešit spoustu problémů, abyste chtěl odvolat tuhle vládu. Nezlobte se na mě, ale to není řešení. Nechtěl jsem odvolat, prosím, neříkejte nepravdy. A proč jste tedy jako hnutí iniciovali hlasování o důvěře vládě? Protože vláda za rok ani jednou nepředstoupila před občany a nevyhodnotila programové prohlášení vlády, které se liší od volebního programu. A vlastně, to je docela logické, když mezi tím nastala válka, že jo? Ale pane Pavle, prosím vás, tato pětikoalice zvolávala mimořádnou schůzi nebo nedůvěru vládě dvakrát kvůli Čapímu hnízdu, co bylo 6 let vymyslené účelové politické trestní stíhání. Takže já jsem za panem premiérem, když on byl v opozici, byl jako premiér 3x. A nikdo to ani nevěděl. Takže my jsme měli komunikaci, on teď nechce komunikovat a já si myslím, že pokud vy tam budete, tak není co. Vy budete plnit příkazy vlády. Když tam já budu, můžu zkusit, aby jsme tu společnost se snažili nějakým způsobem propojit. Ne, na to se nedá reagovat jinak než úsměvem, protože zatímco v podstatě v popisu mojí práce bylo svádět lidi a národy dohromady a dojednávat konsenzus, tak vy jste tu společnost rozděloval. Já když jsem pracoval v NATO, tak mojí prací bylo zajistit to, že se 30 zemí, suverénních zemí, dohodne na něčem společném. Takže nevykládejte mi tady takový nesmysl, že já bych společnost rozděloval. Já jsem naopak vždycky měl snahu hledat řešení. O to se nedá říct o vás, nezlobte se na mě. Takže tím, že já jsem navyšoval důchody, platy, že jsme podporovali sociální péči, že jsme podporovali zdravotnictví. Ale na úkor zadlužení země. Naše země není zadlužena. Přestaňte opakovat lži této vlády. Není to pravda. Jo? Takže kvůli inflaci mají 137 miliard navíc. Takže vy jste se něco naučil, vy ani nechápete, co říkáte a nemáte žádné zkušenosti. A já znovu opakuju, že pokud pětikoalice ovládne všechno, prezidenta, ústavní soud, antimonopolní úřad, všechno, tak 46% voličů ovládne celou zemi a těch 3 milionů lidí zkrátka nebude mít žádné zastání, nebude mít žádnou naději. Ještě jednou. Takže ta společnost zůstane rozdělená, protože vy na hradě nebudete hrát žádnou roli, protože jste jenom loutka ty vlády, to je všechno. To bych mohl říct úplně stejně, že vy budete loutkou KSČM, případně přísahy, které se rozhodli vás podpořit, ale já tyhle ty podpásovky nedělám. Ale pokud bych byl zvolen já, tak rozhodně nebudu plnit příkazy vlády, protože já tuto roli vnímám jako nezávislou. A nezávislý jsem vždycky byl. A můžete se spolehnout na to, že i když bych byl nezávislý, tak budu jednat i s vládou, ale i s opozicí. A to je asi ten princip. Proto vám vybrala ODS kancléřku a proto dělají všichni ministři, kromě Blažka teda, čest výjimkám, dělají pro vás kampaň. Já vám, pane poslanče, ještě něco připomenu. V době, kdy jste byl premiérem, tak jste v době covidové krize tak dlouho odmítal jednání s opozicí,
až když vám začalo téct do bot, tak teprve tehdy jste ho inicioval. A to už bylo jenom proto, že jste chtěl rozložit odpovědnost za to, co se dělo. Vemte si, jak vám trvalo dlouho, než jste aktivoval ústřední krizový štáb. A v té době jste ještě tvrdil, proč bych měl aktivovat ústřední krizový štáb. Vy jste u toho nebyl, vy jste byl v důchodu, takže neříkejte věci, které neznáte. Sledoval. A sledoval jsem to velice zblízka. Dokonce jsem vám připravil doporučení, na které vy jste neměli čas, což já jsem docela chápal. Vy jste dal doporučení, protože vůbec neznáte, jak funguje stát ani ministerstva. Nemáte o tom ani nejmenší znalosti. Já jsem dával doporučení ke krizovému systému. Ano. A krizový systém znám mnohem lépe než vy. A to jste dělal s tím lobbystou Kolářem v té vaší skupině, protože už jste se připravoval na to prezidenta. Vždy to dobře víte, tak přestaňte lhát. Já jsem si užíval teď chvíli role diváka tenisového zápasu, ale zase vám do toho trochu vstoupím. Byť jsem rád za tuhletu výměnu přirozeně. Pane Babiši, pokud byste vyhrál prezidentské volby teď pátek a v sobotu, jakým gestem, symbolem nebo akcí byste dal najevo voličům protikandidáta, že jste tady i pro ně? No, řekl bych jim, nech mi dají šanci jim ukázat, že se mýlí a že tu mediální masáž, kterou o mě slyší 10 let, že jim dokážu, že je nepravdivá. Mě zajímá to gesto, mě zajímá ta akce, čin nějaký konkrétní, co byste udělal? No, znovu bych zkrátka jezdil do regionu, mluvil bych s nima, komunikoval bych a samozřejmě nejdůležitější je, aby pětikoalice se s tím ztotožnila, to jsou jejich voliči. Ale zatím to tak vypadá, že na mítingy pana Pavla v Ústí nad Labem naši voliči tam nechodí, oni nenarušují. Tak mi řekněte něco konkrétně, řekněte mi, co byste těm voličům protikandidáta řekl, jak byste si chtěl získat jejich srdce? Aby mi dali tu šanci jim ukázat, že budu dobrý prezident. A tady hovoříte o tom, že byste chtěl šanci od nich. Mě zajímá, co byste udělal, co byste jim řekl. No vždyť vám to říkám, že bych jim řekl, že nech mi dají šanci je přesvědčit, že se mýlili. Pane Pavle, co byste udělal vy v případě, že byste vyhrál tyhle ty prezidentské volby? Jaké gesto, jaký čin, jaká slova byste použil tak, abyste si dokázal získat, nebo minimálně se pokusil získat voliče Andreje Babiše? Sešel bych se s vládními stranami i s opozicí, abych jim dal jasně najevo, že mi jde o řešení problémů téhle země, bez ohledu na to, jestli jsou v opozici nebo ve vládě, a že budu komunikovat se všemi, kdo budou mít nějaký rozumný, konstruktivní návrh. Týkalo by se to i skupin, případně stran, které jsou označované za krajní nebo extremistické. Říkám to, protože Václav Havel nemluvil s komunisty například, Klausovi naopak pomohli při volbě prezidenta. Tak by mě zajímalo, jestli dostanou prostor na Hradě, pokud byste vy byl prezidentem. Budete se s nimi bavit? Musím říct, že já to vnímám tak, že nakonec i z komunistické strany může vypadnout dobrý nápad. Takže za předpokladu, že budou mít opravdu věcné řešení nebo věcnou výhradu, věcný návrh, jak kteroukoliv oblast zlepšit, tak si je rád vyslechnu. A zval byste je na Hrad? Byste nějaké kolečko komunikace s různými stranami, kde by i oni měli svoje místo? A teď mě jde hlavně o extremisty obecně. Ne, tak extremisty, ty většinou v parlamentu nemáme. I když některé strany, které do parlamentu se dostanou, tak čas od času vyjadřují některá extrémní stanoviska, ale to ještě neznamená, že s nimi nemá smysl komunikovat, protože přece jenom reprezentují nějakou podporu voličů a asi by měli být také vyslyšení. Pane Babiši, byl by někdo, kdo by pozvánku nedostal? Ale my máme tady demokracii a voliči rozhodují, kdo sedí ve sněmovně, kdo se tam dostane nebo ne, takže jejich hlas je rozhodující. A mimo sněmovnu, mě jde o to, zda byste se bavili s různými extremistickými elementy, zda by oni měli vstup na Hrad otevřený. Já neznám ty extremistické elementy. Neznáte žádné extremistické elementy? Nevím, neznám. Nečtete nebo nečetl jste jako premiér zprávy o tajných služeb? Já vím, že na Václava chodí lidi, kteří jsou zoufalí, protože mají obavy o budoucnost a nevědí, co bude, protože samozřejmě ta vláda se o ně moc nestará. No a určitě je potřeba s těma lidma mluvit, ale na pódiu asi chodí nějaký lidi, kteří tam něco říkají, ale je potřeba komunikovat se všema, já bych komunikoval se všema. Zpátky k tomu, když jste byl jako premiér, četl jste zprávy BIS o extremismu, o extremistech?
ani si nespomínám. Mě zajímaly spíš ty zprávy, kde je korupce, kde se krade. A to jsem tam psal tím ministrům, co mají dělat. Pane Pavle, chcete na to reagovat? No, my tady samozřejmě máme extremistická hnutí, máme tady i skupiny, které se vyjadřují jednoznačně protisystémově. A vůči těm je potřeba zajmout celkem jednoznačný postoj, protože demokracie není anarchie a musí se umět bránit. A pokud nebude schopna se bránit, no tak umožní, aby byla rozleptávána zevnitř. A to si myslím, že nikdo z nás nechce. Pane Babiš, je konkrétní příklad. Pan Stropnický přijal nedávno jako velvyslanec v Izraeli jednoho člověka, který je označován za, řekněme, proruský element. Jak byste v téhleté situaci přistupoval k němu? Tak to je jako otázka na pana Lipavského. Já vím. Mě zajímá váš názor jako potenciální prezidenta. Ale prezidenty nemají společného. To musí řešit pan Lipavský, ano. A pravděpodobně by to měl řešit. Já váš neznám komentář, koho vaše reakce na to, přeci jenom jde o člověka vám blízkého. Tak asi to není dobře. Pardon? Asi to není dobře. Já neznám, koho přijal. Vím o tom a pan Lipavský to má v kompetenci. Tak hovořil jste s panem Stropnickým? Prosím? Jestli jste hovořil o té době s panem Stropnickým? Ne, proč bych s ním hovořil? Tak je to člověk, kterým se dlouho uvažovalo jako o kandidátovi na prezidenta. Ale já jsem s ním nemluvil, ani nepamatuju. Mluvili s ním kolegové a od 14. října už ani oni s ním nemluví. Pane Pavle, jak byste reagoval vy jako prezident na něco, co udělal pan Stropnický? Prezident jmenuje velvyslance a tím vlastně nese spolu zodpovědnost za to, jak se ti velvyslanci chovají. A pokud dojde k tak závažnému narušení pravidel jako teď, tak bych určitě měl konzultovat s ministrem zahraničí, jak tu situaci bude řešit. Když už jsme v té zahraniční politiky, která by se vás jako prezidentu týkala, chápu správně, že byste oba dva zamířili jako na první cestu na Slovensko? U mě ano. Určitě, je to tradice. A druhá země, pane Babiši? Druhá země, asi Francie, Německo a mimo Evropu Vietnam. Z jakého důvodu Francie, Německo? Francie je jediná jaderná velmoc v rámci Evropské unie a Německo je náš nejbližší ekonomický partner. Pane Pavle, druhá země, kam byste jel vy a proč? Já bych rád absolvoval zároveň se Slovenskem i cestu na Ukrajinu a dál potom naši sousedi a na prvním místě s Německem. No, jestli se teď nemýlím, oba dva jezdíte vozy německé výroby, tak jako prezident byste pokračovali v této tradici svých vozů německých, anebo byste jezdili tak jako Miloš Zeman českými vozy, pane Babiši? Já mám i Škodu Enyaq, takže... Takže byste jezdil vozem české výroby jako prezident? Určitě. Pane? Já mám vůz německé výroby pro soukromé používání. Pokud jsem měl služební auto, tak mě bylo celkem jedno, jaké to bylo. V tomto případě si myslím, že by to byly zřejmě asi vozy české výroby, tak jako to bylo vždycky. Jak byste jako prezidenti podporovali český průmysl při cestách do zahraničí, pokud vůbec? Pane Pavle? No, já musím říct, že kromě toho, že by měl prezident samozřejmě sehrát roli v ekonomické diplomacii, tak by taky měl podporovat něco, co se dá nazvat vyzvedáváním šikovných firem, startupů, které dokázaly v krátké době se prosadit i na světové úrovni. Takže by asi bylo dobré, aby podporoval nejenom ty velké podniky, které samozřejmě jsou pilířem národní ekonomiky, ale aby taky pamatoval na ty malé, střední, případně i ty úplně nejmenší. Pane Babiši, já vím, že vy několikrát jste hovořil o tom, že jste se snažil podporovat české podniky v rámci ekonomické diplomacie jako premiér. Co byste v tomhletom dělal případně jinak, nebo byste v tom pokračoval jako prezident? Ne, tak bych v tom pokračoval, jsem tam dělal. Já jsem dělal ekonomické mise, Singapur, Thajsko, Indie, Turecko, Maroko a tak dále. Takže naše firmy vyváží 87% zboží do Evropské unie. Tady nás moc nepotřebují, jenom když je nějaká státní zakázka, tak může ten premiér nebo prezident lobovat, ale my jsem se soustředil na Asii a Afriku hlavně. Pane Babiši, blížíme se k závěru. Pokud byste jako kandidát neuspěl a nestal se prezidentem, co budete dělat potom? Já zůstanu předsedou hnutí do příštího sněmu. A uvažoval jste, že byste se zbavil předsednictví v hnutí ještě před výsledkem voleb, nebo ne? A proč? Já se ptám. Pane redaktore, znovu opakuji, já jsem říkal, že pětikoalice, když se chce
vlastně zbavit Babiše, tak nech mě zvolí prezidentem. Protože to hnutí ANO v roce 2025 ty volby znovu vyhraje. Pane Pavle, pokud byste vy neuspěl v tomto souboji o prezidentský post, co budou vaše první kroky? No, vrátím se do řad angažovaných občanů. A co konkrétně byste dělal? Dělal bych to, co bych považoval za správné. Určitě bych nezůstal sedět doma, ale snažil bych se pomoci tam, kde bych mohl. Pánové, já vám děkuji za tuhletu debatu, za tuhletu část debaty dominantní. Teď máte na závěr každý prostor 30 sekund oslovit své voliče, případně ty, které byste chtěli oslovit, kteří vás dosud v prvním kole nevolili. Pane Babiši, prosím, začneme u vás. Kam se vám dívat? Můžete třeba tam do té kamery, jo, která je vaše. Takže vážení spoluobčané, chtěl bych vás poprosit, abyste mi dali váš hlas. Jsem nezávislý kandidát, kandiduju s programem pomáhat lidem. Vždy jsem lidem pomáhal, budu pomáhat a je důležité, aby na Hradě byl zástupce jiný než z pětikoalice, která tady buduje vlastně de facto monopol na všechny ústavní funkce. Budu usilovat o mír, udělám všechno pro to, aby nebyla válka, takže vás prosím, je to velice důležité, aby jsem uspěl a aby aspoň na Hradě měl zastoupení. Pane Babiši, 30 sekund uplynulo. Děkuji vám. Pane Pavle, prosím, 30 sekund vašich. Tyto volby budou nejenom o nástupnici Miloše Zemana, ale budou také o tom, jaký svět si vybereme. Jestli budeme žít ve světě, kde se uplatňují lži, ve kterých vládne v řízení chaos, ve kterým se straší občané různými hrozbami, anebo jestli budeme žít ve světě, kde se ctí pravidla, kde se ctí čest a kde se také říká pravda, i když se to nehodí. Já jsem přesvědčen o tom, že naprostá většina lidí chce žít v tom druhém světě. Proto přijďte k volbám a dejte mi svůj hlas. Tak pánové, já vám děkuji mnohokrát za to, že jste byli hosty duelu České televize, duelu, který až do poslední chvíle vypadal, že bude jenom rozhovorem. Děkuji Andreji Babišovi, že změnil názor, ať už bylo důvodem cokoliv, a přišel do České televize. Děkuji Petru Pavlovi za účast v téhleté debatě. A poděkování samozřejmě patří i vám, divákům České televize. Děkuji mnohokrát, že jste sledovali tento duel. Sledujte ale Českou televizi i nadále, protože chystáme přirozeně předvolební zpravodajství a v den voleb potom, lépe řečeno v ten druhý den voleb v sobotu, volební vysílání už od 10. hodiny dopolední. Přejeme vám hezký večer a všechno dobré. Naschledanou.